Tak, dobrý den, já vás tady všechny vítám, studenti, co jste přišli, vás tady v sále, ale i vás u online přenosu. Začneme tím, že bych rád zmínil to, že naše přednáška v tomto semestru je úplně první. FIKOS organizuje tyto přednášky už několik let. Jedná se o přednášky, které jsou zadarmo, každý se může přijít zúčastnit, podívat se a potom jsou všechny záznamy uvedeny na našem webu. Co se týče programu dnešní přednášky, tak dnešní přednáška se bude týkat, to já vám potom řeknu, ale ještě bych zmínil to, že přednášek bude celkově tento semestr několik. Konají se každý 14 dní, já budu vést současnou přednášku a další přednáška za 14 dní bude taky v mé režii. Následující přednášky, já jsem si tady poznamenal i jejich názvy, jedna se bude týkat měření ve fyzice, zpracování dat. Další za 14 dní se bude týkat výpočetní neurobiologie, na to bych zvlášť upozornil. Potom dále magnetostatika, to je taky zajímavá přednáška, doporučuji vlastně přijít na všechny přednášky. A ta poslední bude 4. května. Tak začneme, podíváme se na to, co je dnes na režii. Dnes je tato přednáška, kterou jsem si pro vás vybral, já si myslím, že je velice fundamentální, jak jsem napsal do sylabu této přednášky, tak integrál, co to je, ukážeme si, co to znamená, popíšeme si prostor, popíšeme si nějakým způsobem spolu hrají různé veličiny, nejenom ve fyzice, ale matematické vztahy budeme odvozovat, numerické aproximační rady pro výpočet integrálu, ukážeme si různé metody, jakým můžeme spočítat integrál a tak dále. Některé kalkulačky dneska v moderní době mají i dokonce tlačítka na to, jak ty integrály počítat, to si taky ukážeme. Tak, začneme teda základy integrálu ve fyzice. Co to je integrál? Tak člověk má nějakou intuitivní představu, co to integrál je. My si můžeme představit integrál v nejjednodušším případě jako nějaký součet. Od slova integrace, jestli znáte určitě takové ty slovní spojení integrace do Evropské unie, to je nějaké združování, nějaká, jakoby, že něco jde dohromady. A opravdu integrace opravdu má takovýto význam. Když integrujeme, tak spojujeme jednotlivé části daného problému, nějakého celku, z menších celků do toho původního velkého celku. My si ukážeme, jakým způsobem to můžeme dělat v matematice a ve fyzice. Ten nejlepší způsob, no, ten nejzákladnější způsob je, že dané celky budeme na ně mít představu geometrickou. Tak začneme nejdřív, v jakém jsme prostoru. Důležité je vždycky definovat si, jaký má člověk prostor, ve kterém úlohy řeší. Každý prostor, v jakém prostoru se nacházíme, má nějaké vlastnosti topologické, ale tím se zabývat nebudeme. A libovolný bod prostoru já můžu popsat nějakou souřadnicí. To je velice netriviální myšlenka, se kterou přišel už před mnoha lety, to asi 500 let, možná téměř, René Descartes, když poprvé popsal souřadným systémem v kartéské rovině Euklidův prostor E2. My většinou budeme pracovat taky právě s plochou geometrií, ale taky budeme si ukazovat, jakým způsobem se to dá ještě zobecňovat. Možná začnu ještě obecnějším jakoby postupem, který tady máme. Pro ty z vás, kdo už navštívili nějaké přednášky vyšší a jsou z vysoké školy, tak to, o čem chci jakoby nastínit rychle, je koncept takzvané variety. Nebudu více před říkat, co to je, ale abyste viděli, že ten pojem existuje. Varieta je nějaká topologická struktura, lidově řečeno třeba nějaký prostor, ve kterém se třeba nacházíme. To je taky varieta v podstatě, která má takové vlastnosti, že na ní jsou souřadnice a můžeme na ní zavést nějaké operace, které si potom ukážeme. Já to třeba tady nakreslím. Je to nějaký příklad prostoru, je to nějaká třeba, dejme tomu, máme nějakou plochu a na ní jsou nějaké body. Každý bod, samozřejmě na té ploše, jak jsem řekl už před chvílkou, můžeme samozřejmě popsat nějakými souřadnicemi. Podle toho, kolik těch souřadnic je, určujeme dimenzi toho samotného prostoru. Třeba tady, když to nakreslím tímto způsobem, i když to není moc vidět dobře, je to plocha. Plochy obecně lze popisovat dvěma parametry. Ukážeme si, jakým způsobem můžeme popisovat dvěma parametry povrch koule. Například. Transformační vztahy možná znáte někteří už. No, ty parametry si třeba označím tady y1 a y2.
Někdy se samozřejmě píšou nahoře ty parametry. Pak existuje další pojem, a to takzvaná souřadnicová síť. Souřadnicová síť, s ní se budeme setkávat velice často, když budeme řešit jakékoliv problémy tohoto charakteru. Souřadnicová síť je právě taková síť křivek na té topologické varietě, kde jsou ty jednotlivé parametry konstantní. Například, když si představím kouli, tak na kouli to vypadá tak, že mám stejnou zeměpisnou šířku. Pokud je na kouli zeměpisná šířka identická, stejná, tak jsem vlastně na nějakém si meridian poledníku. Zeměpisná šířka určuje, vytíná nějaký půlkruh, respektive celý kruh, meridian. Tak. Na každé takovéto struktuře já můžu zavést něco, čemu se říká funkce. A pak to samozřejmě zkonkretizují více. Většinou budeme pracovat s prostory, které jsou buď to jednodimenzionální, to jsem vlastně napsal do toho sylabu, a potom dvojdimenzionální a trojdimenzionální. Funkce, co to je funkce? Já si tu tento prostor, ve kterém se nacházím, může to být třeba náš prostor, můžu označit nějakým písmenkem, jo? Třeba tímto zakrouceným N. Tak funkce, to je zkrátka zobrazení, které vezme nějaký bod a řekne mu, nějakou hodnotu mu přiřadí. To znamená, že funkce obecně je nějaké přiřazení od té dané variety do reálných čísel. Nejjednodušší příklad, nebo příklad, který zrovna vymyslím, je třeba teplota na povrchu planety. No a tam máte vlastně planetu, třeba Zemi, a ty jednotlivé body toho povrchu té planety vytínají třeba nějakou funkci, ze které vlastně můžu ten bod vzít a tou transformací nebo nějakým zobrazím. Vy mi řeknete bod a já vám řeknu, jaká je teplota na tom bodě. Teplota je číslo. Kde jsem, to je bod. Kde jsme, to je základní a fundamentální otázka, která nás bude provázet celou touto přednáškou. Tak, my budeme začínat asi velice jednoduše. Ukážeme si nejdřív, jak to vypadá v jedné dimenzi. V jedné dimenzi já si můžu představit nějakou, samozřejmě nějakou linii, například nějakou, dejme tomu, nejčastěji je to právě R. A na té linii, na té právě té množina reálných čísel, já můžu definovat nějakou funkci. My si můžeme představit tu funkci opět jako nějakou teplotu, že třeba tady je teplejší prostředí, tady je chladnější a tady je ještě méně chladnější. Ale samozřejmě tato představa není dobře samozřejmě graficky zpracovatelná a zakreslitelná. Proto budeme používat grafické znázornění tak, že si představíme ještě jednu osu, která je nad naším prostorem, která bude ty funkční hodnoty zalistovávat. A ta funkce bude třeba nějaký příklad té funkce, třeba tato. To je nějaká funkce, která ty hodnoty, které jsou tady, já můžu přiřadit každému bodu tohoto mého prostoru, v podstatě této mojí jakoby jednoduché variety, nějaké reálné číslo a tím vlastně zadefinuji i tu souřadnici. Protože ta souřadnice udává přesně pozici, kde jsem a listuje jednotlivé body. Ke každé souřadnici potom já můžu najít funkční hodnotu, kterou budu značit fx. To je klasika, to všichni dobře znáte určitě, se s tím vyrozumění. Otázka je teď, jaké typy máme funkcí. Asi jistě znáte, jaké funkce my známe, se kterými budeme pracovat. Ty nejzákladnější funkce, se kterými se člověk setká, jsou například, já je budu třeba někam psát a pak si k ním ještě něco řekneme a budeme je nějak listovat a napíšeme si k ním nějaké další vlastnosti. Tak já tady napíšu nějaký seznam funkcí a potom si k ním řekneme ještě trochu víc. Tak nejjednodušší funkce, která přiřazuje x, právě x, to je funkce identita. Pak máme samozřejmě další funkce, které přiřazují x, hodnotu x na druhou. Ten má taky nějaký obraz, ta křivka je potom parabola. Hyperbolický obraz má funkci 1 lomeno x, samozřejmě parabolický, ale naklopený o 90 stupňů, má odmocnina z x, takové klasické funkce, se kterými se budeme zabývat potom. Potom máme nějaké ty, a to samozřejmě ještě tady udělám něco obecnějšího, tady nějaké obecně mocniná funkce s nějakým parametrem alfa,
má x na alfa. Další funkce, které určitě možná znáte, jsou takzvané funkce kruhu, trigonometrické funkce. Tady budou ty funkce f, sinus x, například cosinus x, samozřejmě tangens x, kotangens x. Kotangens x tomu nebudu věnovat takovou pozornost, jakou by si zasloužila tato funkce. A samozřejmě další. Ty další jsou třeba exponenciála e na x tou, logaritmus, to je inverzní funkce k exponenciále, a potom zobecnění v podobě a na x tou a logaritmus o nějakém libovolném základu, budu značit log a x. Tak to je nějaký základní přehled těch funkcí, to, co budu psát tady vpravo, o tom se dozvíme, co to bude. Já jsem slíbil, že tady zopakuji takové pojmy, jako je derivace. Je spousta různých postupů, jak se k derivaci dá přistoupit a jakým způsobem se na ní můžeme dívat. Já zvolím asi ten nejméně tradiční, protože ostatně tato přednáška vám má něco dát, něco jiného, než můžete třeba najít někde jinde. Tak proto třeba zadefinuji derivaci úplně jiným způsobem, který je vlastně ekvivalentní tomu, který jistě dobře znáte. To je limitní definici. Ale bude trochu se lišit něčem. Já jsem řekl, že na tom prostoru jsou nějaké funkce a teď já se můžu představit, že já můžu definovat jakési části těch funkcí. Já si můžu představit nějaké změny daných funkcí, které závisí na nějakých dalších okolních parametrech. Například. A ta změna malinkatá, té dané veličiny, to budu značit diferenciál. Já tam napíšu nějaká pravidla. Odvodíme si z těch daných pravidel, jakým způsobem se z toho dostane derivace, potom mluvíme integrál, zápětí. Tak například, když máme dvě nějaké funkce, a to jsou nějaké, dejme tomu, obecné funkce na tady tom prostoru, můžou to být ale libovolné objekty, které nemusíte a můžete znát. Ty pravidla platí pro všechny stejně. Tak pokud si teď napíšu, co to vlastně symbolizuje. Já si totiž nejenom můžu představit alfa a beta jako nějaké funkce, ale třeba i nějaké geometrické objekty. To je vlastně úplně to samé, protože já můžu si k libovolnému geometrickému objektu přiřadit nějaký objem. To je nějaká funkce, která závisí právě na tom prostoru. Ten prostor mi číslují ty souřadnice, takže já budu najednou hledat nějaké veličiny. Třeba dejme tomu, že mám nějaký válec. Válec má samozřejmě rozměry 2, rozměr poloměru a rozměr výšky. A ten má nějaký jistě objem. No, objem. Ukážu potom na válci, asi to není zase tak dobrý příklad, lepší je možná čtverec. Když mám čtverec a já se teď budu dívat, jakým způsobem, toto je jeho obsah, obsah je a na druhou. A já se nyní budu dívat, jakým způsobem se mění jeho obsah v závislosti na tom, jak se mění jeho jedna strana, jedna délka. Takovéto změně já budu právě říkat diferenciál, nějaký malý infinitesimál, nějaká malá část daného parametru. Ke každému parametru toho prostoru, to je souřadnice, důležité slovo je souřadnice tady, souřadnice. Já můžu přiřadit nějaký diferenciál té souřadnice. Ne, malá část té souřadnice, naučíme se s tím pracovat. Diferenciál té souřadnice tímto způsobem. Podíváme se třeba na příklad problému tohoto čtverce. Jakým způsobem si můžeme představit nějakou malou změnu? Tak samozřejmě ke každé veličině já, když můžu definovat diferenciál, tak já se teď budu dívat, jakým způsobem, jaká jsou pravidla pro počítání právě s těmito novými veličinami, diferenciály. Podíváme se na to. Pokud si představím veličinu A a najednou si zvětším veličinu A o nějaký diferenciál, to je ta malá změna, já budu chtít spočítat, jakým způsobem, jak vypadá změna toho povrchu, nebo změna toho obsahu toho čtverce v závislosti na tom, jak se mění veličina A. To znamená, já budu chtít najít poměr mezi veličinou změny obsahu toho čtverce a mezi tím parametrem A tady v tom případě. Tak, jak jsem samozřejmě podotknul, není to zase těžké, protože ta strana A se změní o nějaké dA, tadyhle se to taky změní o nějaké dA, no a potom, já když si to dokreslím, tadyhleto, tak tento útvar, který nám vznikl, já když si takhle překlopím na jednu stranu, tak co to je? Je to nějaký obdélník, tady to nějak zanedbám trošku a řeknu si, tak jeho délka
jeho délka je zhruba dvojnásobek velikosti toho původního, nebo té délky původního čtverce, která byla 2a, a jeho šířka je dA. To je obecná vlastnost diferenciálu. Pokud máme dva diferenciály, tak vždycky, nebo téměř vždycky, my můžeme najít způsob, jak ty diferenciály mezi sebou propojit. To znamená, my můžeme nacházet poměry mezi jedním diferenciálem a druhým diferenciálem nějaké veličiny. Tomuto koeficientu, který nám říká, jak se poměřují dva diferenciály, budeme říkat derivace. To je hodně takové pěkné označení, derivace jako podílu diferenciálních forem. Ano? Ta druhá vlastně diferenciálu. Ano, to hned vysvětlím, protože podívejme se na ten obrázek ještě jednou. On to vlastně není přímo obdélník, protože který má stranu A, 2A, ale on má stranu větší. Když tu část vezmu a posunu ji takhle nad tento větší obdélník, tak tato strana má A velikost, tato má DA a najednou tady je velikost, která je A. Z toho důvodu tato strana není přímo 2A, DA, ale je to 2A plus DA krát DA. A když se podíváme na to, tak tato veličina, to 2a, je nějaká funkce, budeme jim říkat třeba formy, nebo objekty, nějaký objekt. Tady je diferenciál toho objektu. Obecně diferenciál objektu je neporovnatelně menší s tím původním objektem. To je stejné, jako když mám kočku a vezmu si jenom její chloupek, tak když to sečtu, tak mám pořád stejnou kočku a ten chloupek mě nezajímá. Tímto způsobem se na to budeme dívat. Pokud to roznásobím, tak opět já se můžu podívat, kdybych to udělal, tak najednou tady máme 2a, dA a další člen, který je tady, je dA na druhou. Tak dA na druhou je veličina ořád ještě menší než ta původní. Když tohle je jedna miliontina, tohle je jedna biliontina, takže tím pádem to budeme zanedbávat vždycky. Formálnější proces je vydělit to dA, považovat to d za nějaké konečné číslo, vydělit to tím a toho se zbavit tak, že to potom položím nule v limitě. Ale to jistě, to můžete najít i jinde. Tento člen tam není. Bylo zodpovězeno? Tak, nějaká pravidla, se kterými se budeme asi setkávat, když budeme počítat různé diferenciály, jsou, já je určitě řeknu všecky. Tak, pokud máme zase nějaké dva objekty, alfa a beta, já budu počítat diferenciály jejich součtu, tak stejně jak jsem řekl, pokud máme měsíc a slunce a budeme brát diferenciál měsíce plus slunce, tak bude to součet jejich diferenciálu nebo jejich jednotlivých příspěvků, ukážu. Tak. Už jsem řekl, že tato vlastnost, této vlastnosti se obecně říká linearita. Pokud je něco lineárního, tak to má právě tuto specifickou vlastnost, že já se na to můžu dívat tak. Součet nějaké, tomu operátor, tak někdy se tomu říká, tomu diferenciál, nějaký operátor, ale to nebudu zabíhat do větších detailů. Zkrátka, je to nějaký stroj, do kterého jdou dva objekty a já je můžu rozseparovat, takže to dám zvlášť. To plus je mi jedno, to nezávisí na tom plus. Tady, jako do nějakého stroje, pokud to budu dávat. Jako kdybych vzal nějaký nůž a budu odřezávat kusy dvou salámů, tak je to stejné jako první salám a druhý salám. Tak, to je tato vlastnost. Pokud těch salámů mám 5 a budu je takhle řezat, tak stejným způsobem. Pokud je C nějaká konstanta, tak musí platit nutně, že C krát alfa, kde alfa je nějaký objekt z toho nějakého toho prostoru funkcí, jo? Není to nějaká konstanta, může se měnit, může záviset na něčem úplně jiném, což je někde tady, závisí na něčem, je to nějaký závislý parametr, tak já můžu konstantu vytknout stejným způsobem. Dále platí takzvané pravidlo, kterému asi budeme věnovat největší pozornost,
a to pravidlo se nazývá Leibnizovo pravidlo. Leibnizovo pravidlo nám říká, jakým způsobem můžeme rozseparovat součin těchto objektů. My jsme ho už tady vlastně jednou viděli, ale ve své jednodušší podobě. My máme jakoby objekt A a najednou objekt taky A. Já když si představím, že najednou budu mít ale obdélník, jehož tam budou právě moje objekty, já si to budu představovat, protože to jsou funkce, jsou to nějaká čísla, když z prostoru, která jsou zatím neznámá, ty prostory, tak já si tady budu představovat nějaké alfa, tady nějaké beta. Jejich obsah je alfa, beta. A najednou, když se na to podívám, tak a já měním jejich obsah v závislosti na tom, že já zvětšuji jak ten objekt, nebo to, tu veličinu, která přináší tomu objektu, toho alfa, tak to se nějak projeví tady nějakým d alfa. Tady se to zvětší o nějaké d beta. S tím dostanu ten obrázek. Obecně ty veličiny nemusí být stejné, takže já nemůžu udělat tu konstrukci jako tady. Tam není taková symetrie. Takže vlastně něco jsem dostal. Opět zanedbám tento malý příspěvek, zanedbám. To je to nějaký součin těch dvou věcí tady. A dostanu co? Obsah tady té části, která je tady vpravo, se dá napsat, že to je co? Já to budu psát už rovnou. Se dá napsat, že to je d alfa krát beta. Já budu psát s dovolením diferenciály nějakých objektů napravo vždycky, ale je to úplně jedno. A tady to je alfa krát d beta. No, tady to nějaký obsah tady. Takže tady máme b krát d alfa plus alfa d beta. Tohle je vlastně všecko, co budeme potřebovat. Asi víc toho nepotřebuje člověk znát tady. No. Tak. Máme tady d alfa beta, i beta d alfa d beta. Pokud bychom vydělili, kdybychom si představili alfu jako funkci na x, betu jako funkci na x a vydělili dx, tak se najednou toto redukuje na takzvané pravidlo součinu. Ukážeme potom dál. Otázka ale zní, pokud máme tyto tři pravidla, jestli jsme schopni zkonstruovat, teď budeme aplikovat tyto pravidla na funkce, potom si ukážeme něco dál. Jestli můžeme zkonstruovat jejich derivace, jo? To byly derivace, jsme si řekli, to byly násobky vůči těm diferenciálním formám. Tak. Podíváme se na to. Bude to velice rychlé, velice jednoduché. Tak, když budu mít, tadyhle jsem jakoby zapomněl, kdyby ta funkce, která představuje ten objekt, nebo přímo ten objekt, konkrétní jsou funkce, byla jednička, tak my můžeme s jistotou říci, protože jsme si řekli, že to jsem vlastně ještě neřekl tady není vidět, ale je to vidět z toho. Jo, když dosadím za C z toho pravidla sem a tady dám alfa jako, nebo beta jako C, tak tady bude C d alfa, to je stejné, a tady bude alfa dc. A protože alfa je jakékoliv a tohle to musí být stejné tady, tak tahle ta věc musí být nula, z toho mám, že dc je nula. No, že vlastně libovolný diferenciál konstanty nebo nějaké konstantní funkce mi vyjde vždycky jako nula. Tak to byl jako první takový ten ždibíček něčeho tady. Pak jsme ukázali, že ds, což tadyhle v tom našem případě bylo co, to bylo da na druhou, d z ničeho, nějakého objektu, který představuje nějakou funkci. Alfa je tady v tom případě a na druhou tady to jakoby není, ale představu jsou takhle. By bylo 2a dA. A jejich podílem dostanu tento výraz. Když budu porovnávat a na druhou vůči původnímu diferenciálu toho parametru a, tak to vychází jako 2a. Jak to interpretují tohleto? Jsme si řekli, že budou značit jako derivace, tak potom já to můžu napsat jako tady do té tabulky, že x na druhou má svého jakoby protikandidáta tady jako 2x. Stejně jako x, to si můžete i zkusit schválně, potom si spočítat, že x vychází jako 1, to je triviální, protože co já vlastně chci udělat, když chci derivaci, kterou můžeme značit taky nějakým způsobem, která se většinou v literatuře značí jako čárka na tu funkci, je to nějaká funkce, ze které vyvstane jiná funkce, jo, třeba tady ta derivace bude vypadat nějak takhle, no, takhle, to je nějaká jiná funkce, tak jaký mají mezi sebou vztah, já nejdřív spočítám diferenciál té původní funkce a potom vydělím tím parametrem, na který závisí. To platí pouze ale pro, když ta funkce závisí na jednom parametru, na jedné souřadnici, tady už to neplatí u dvou souřadnic. Pro dx
je to dx, tam je to stejné, tak když to podělím, mám jedničku, nic se tady nemění. Jak to vypadá pro 1 lomeno x? Tak to není tak těžké si uvědomit, co já vlastně chci udělat. Když dosadím do tohoto vztahu, za alfa je x a beta je 1 lomeno x, podívejme, co dostaneme. Dostaneme tady d1, jo, to je x krát 1 lomeno x je 1, rovná se beta, což je tady v tom případě beta je 1 lomeno x, dx, plus alfa je x a tady bude d 1 lomeno x. Pokud tohleto víme, že je 0, protože d libovolné konstanty je 0, tohleto je nějaká rovnice, ze které můžeme vyjádřit to d tohoto. A když to uděláme a dáme na druhou stranu, dostaneme, že d 1 lomeno x rovná se minus 1 lomeno x na druhou krát dx. Jenom jsem tady přendal na druhou stranu toto a vydělil x, mám tento výsledek, tak bude minus. Když podělím dx, dostanu tento výraz, že d 1 lomeno x lomeno dx rovná se minus 1 lomeno x na druhou. Tento vztah nám vlastně říká, že derivace 1 lomeno x je podle x je minus 1 lomeno x na druhou. Nebo říkám, že ten diferenciál tohoto objektu vůči té souřadnici je minus 1 lomeno x na druhou. Stejným způsobem se udělá odmocnina. Odmocnina, ta se dělá tak, že alfa dám odmocninu sem, odmocninu dám sem. A dostanu tady co? Dostanu tady d, x, protože když alfa, jo, případ pro, to je za prvé, za druhé, budu mít případ pro alfa je odmocnina x a beta je odmocnina x, tak dostanu dx, když to tady dosadím, a tady bude odmocnina x, d odmocnina x, diferenciálu něčeho, co nevím, neznám, tak bude to samé. Opět, když si s tím pohraju, tak dostanu, že diferenciál té odmocniny vůči tomu parametru, což je derivace té funkce, která přísluší tomu parametru, je 1 lomeno 2x odmocnina x. A mám derivaci odmocniny x. Mohl bych si hrát samozřejmě dál to pravidlo používat a našel bych, že pro libovolnou mocninu alfa můžeme najít diferenciál pro tuto formu, tuto funkci, ale to dělat nebudu, ale můžete si to i najít sami nějakým postupem opakujícím se. Ukážu sinus, kosinus a zbytek si můžete udělat doma sami, je to velice jednoduché. A tak se zbavíme derivací funkcí hned tadyhle v prvním kroku. Když se podíváme tady na to, co znamenají právě naše funkce sinus, kosinus a tangens, to jsou nějaké funkce kruhu. Co to znamená? Určitě jste věděli o tom, že tyhle ty funkce mají parametr nějaký úhel, většinou to bývá nějaký úhel, a my co vlastně děláme? My vlastně dosazujeme ten úhel a souřadnice na jednotkovém kružnici, jsou právě ty geometrické funkce sinus a kosinus. Když ten úhel je x, nebo když já ho označím třeba alfa, aby to bylo jasnější, tak y je potom sinus alfa a x je potom kosinus alfa. Tak. A y tady vychází právě jako sinus alfa. Když se podíváme teď, jakým způsobem se tato veličina, což je y, bude měnit s tím parametrem alfa. Bude to velice jednoduché, uvidíme. Takže já budu počítat diferenciál sinu alfa. Podíváme se tady, co se stane, když se změní ten daný úhel. Tak když se změní ten daný úhel, tak se změní ten úhel o nějaké d alfa. Teď tady udělám takovou konstrukci, která není úplně triviální, ale vy ji určitě porozumíte. Tadyhle udělám takový trůhelník, malý. Tadyhle udělám další. Udělám dvě trůhelní. Teď se podíváme, kam se posunula naše veličina y. Naše nová veličina y je tadle. Tohle je naše nová veličina y, protože ten bod se posunul z tohoto místa sem. To znamená, že dy, což je d sinus alfa, to je jednotková kružnice, je právě tato výška. To je d sinus alfa. To je d sinus alfa. No jo, ale my si můžeme trochu pomoci, protože my víme, že pro libovolný oblouk, no, to je definice radiánu, pro libovolný oblouk o úhlu alfa s poloměrem r
a i ten oblouk je S, tak jeho délka je R krát alfa. Proč? Protože v radiánech se alfa měří tak, že 2π je plný úhel. A když se podívám na to, co to znamená, tak když mám celou kružnici, tak mi to dá R krát 2π, což je obvod kružnice. Což je obvod kružnice. Tím pádem tohleto vzorec je platný. Já můžu libovolně škálovat tu kružnici a tak dále. To znamená, že tato délka odpovídá zhruba délce tadyhletoho oblouku s úhlem, který je d alfa krát 1. No, to je vlastně poloměr. Takže toto je taky d alfa. Když se teď ale podíváme na to, kde to alfa ještě je, tak uvidíme něco zajímavého. Ten úhel je očividně pravý. Nepravý. Když tady je alfa, tak tady do pravého úhlu je doplněk alfa. Já ho budu značit třeba alfa s pruhem. Do 90 stupňů, aby to dalo dohromady 180. To znamená, že tadyhle, tohle je taky 90 stupňů, tady musí být doplněk toho doplňku alfa. To znamená, tady musí být alfa původně. Tohle je pravý úhel, to znamená toto, je doplněk alfa, to znamená zase alfa s pruhem. A díky tomu tadyhle nahoře bude přímo alfa. To si můžete rozmyslet. Kosinus alfa, to bude to, co budu jednou počítat a uvidíte, čemu se to rovná. Kosinus alfa, já nebudu počítat tak, že budu počítat v tomto trojúhelníku původním s tou alfou přilehlá vůči přeponě, což je přímo ten kosinus a nebudu to dělat. Ale já se podívám na tento můj trojúhelník, ten malý změněný. Kosinus alfa tady tím způsobem získám jako přilehlá, což je přilehlá odvěsna je d sinus alfa. No a vydělím to přeponu, což je d alfa. Eureka. Dostal jsem, jakým způsobem se mění diferenciál funkce sinu na alfa. A je to přímo kosinus. Derivace funkce sinu je kosinus. Kdybyste si hráli dál a sami to nebudu tady dělat, tak stejným způsobem byste spočítal derivace kosinu, to je minus sinus x. Derivace tangens, tam ta konstrukce je divočejší, napovím, že ta konstrukce bude vypadat tak, že si představím funkci tangens tímto způsobem, jako výška na. Jo, tak já to udělám 1, tadyhle bude tangens x, tadyhle alfa, pardon, tady je tangens alfa, že já se dívám na to, jak se mění tato výška vůči tomuto úhlu. Tak tadyhle musím něco jako zkonstruovat navíc a tady ty trojúhelníky budou těžší mnohem a to si doplníte sami. Tangens má derivaci 1 lomeno kosinus na druhou x, jako samozřejmě derivace ve smyslu, když vezmu diferenciál té funkce, jakým způsobem se mění vůči diferenciálu toho parametru. Minus 1 lomeno kosinus na druhou. Plus tady má být. Kotangens nám dává 1 lomeno sinus na druhou x a tak dále. Funkci e na x to se vyjádřím hned. Definujeme si, co to je e a uvidíme. Tak. Tak, kromě těchto funkcí, které jsou tady, sinus, kosinus, tangens, jsem ještě zapomněl dodat, že k ním existují ještě funkce, které jsou k ním inverzní. Inverzní funkce, to jsou třeba arcus sinus, tak se nazývá ta funkce. Ta vlastně, její argument je, ta délka ypsilonová a přiřadí vám úhel zpátky, tam to bylo obráceně, tam vzala úhel a ypsilon byla výstup této funkce. Kosinus má arcus kosinus. Samozřejmě důležité jsou ještě meze těch argumentů, kde ne vždycky do té funkce můžete dosazovat všecko a nevyplivne všecko, ale tím se nebudu tím zabývat, to se dá dostudovat doma. Tangens má arc tan x a samozřejmě dále arc cot x. U e na x to by to byl logaritmus a jsou takhle pod sebe. Proč to dělám? Proč ty funkce konstruji jako vůbec? Je to proto, abych zase našel jejich diferenciál. Ten jejich diferenciál budu hledat opět velice snadno a velice jednoduše. Podíváme se tady na tenhle ten trojúhelník. Jehož souřadnice je ypsilonová a xová. To je kosinus alfa a sinus alfa. Z toho máme podle Pythagorovy věty, protože tady je přepona 1, že 1 rovná se kosinus na druhou alfa plus sinus na druhou alfa. Tato formule je klíčová k pochopení toho, co vlastně. To je Pythagorova formule pro kosinus a sinus. Stejným způsobem já vlastně můžu vidět další formuly, že tangens alfa je sinus alfa lomeno kosinus alfa. To jsou vztahy, které jsou asi vám možná známé.
které vychází právě z toho tangencie protilehláku přilehlé, sinus přilehlá přeponě a kosinus a sinus, ne, kosinus přilehlá přepona a sinus protilehlá přepona a tak dále. Podíváme se na to, jakým způsobem třeba uděláme si diferenciál, třeba toho arcus tangens, ten se nám bude hodit. Diferenciál arc tan x. Tak já si můžu zavést něco jako substituce. Já si můžu říci, že y, to tady budu používat často, a tato vlastnost diferenciálům, můžete si ji najít, jak se odvozuje, ale bude to jasně vidět všechno. Řeknu si, že toto je nějaké y. No a řeknu si vlastně, co já chci počítat. Já chci počítat d arc tan x lomeno dx. Ale já si to možná budu dělat, takže nejdřív si tam napíšu tohle. Já si řeknu, že arctan x rovná se y. To znamená, že tohle je dy. A z toho mi plyne, když to tady se na to podívám, že x rovná se tangens y. Není to zase tak moc těžké. Možná jsem zvolil horší příklad, a ten smažu, pár, omlouvám se. Lepší možná bude ten arcus sinus. Ten arcus tangens si uděláte doma. Sami. D arcus sinus. Arcus sinus x. Tak, zase označím si y jako arcus sinus x. Inverzní je samozřejmě sinus, když ten arcus dám na druhou stranu, s arcus se stane jenom sinus, arcus mizí. A dostanu tady dy. Z toho tento vztah produkuje y rovná se sinus, x rovná se sinus y. dy, já to si můžu napsat velice zvláštním způsobem. Já totiž udělám toto. Já si ten dy napíšu, protože já chci počítat d arcus sinus lomeno dx, tu derivaci, takže dy lomeno dx, tak já se to napíšu v tomto tvaru, jako 1 lomeno dx lomeno dy. Dá se na to nahlédnout, jako když ten zlomek otočím, když to vlastně nejsou zlomky, ty diferenciály, ale budu s nimi tak pracovat a uvidíme, co se stane. Otočím to takhle, dosadím tady d sinus y lomeno dy, což se rovná čemu? My jsme si řekli, že d sinus y nebo d sinus čehokoliv, d sinus kočky je kosinus kočky d kočka. Jo, to je vlastně ono, to se tady zkrátí a mám něco jako derivaci toho sinu, která je kosinus y. No a nyní vlastně, co já dělám tady. Kosinus y já si můžu napsat pomocí tamhle toho vztahu, který mám tady, jako odmocnina 1 minus sinus na druhou y. No, takhle se to vlastně vyjádřím odsud. Kosinus na jednu stranu odmocnina. No a já vím, že sinus y bylo x, to znamená, že tadyhle mám 1 lomeno odmocnina 1 minus x na druhou. A dostal jsem v podstatě skoro zadarmo derivaci arcusinu jako 1 lomeno odmocnina 1 minus x na druhou, kterou napíšu třeba sem. Obdobně to vychází u arcus kosinu, tam to je vlastně s minusem, jo, tyhle ty dva jsou vlastně, to je minus tohle, odmocnina 1 minus x na druhou, to je s minusem. Arcus tangens, to si udělejte doma, to jsem nechtěl dělat, 1 lomeno 1 plus x na druhou, a arcus cotangens má minus to samé. Můžete si zkusit doma. Kotangens mimochodem je přilehlá ku protilehlé, takže 1 lomeno tangens. Nebo kosinus lomeno sinus, to je taky stejné, to je tangens. Dobrá, se mi líbí zatím. Jak se definuje Eulerovo číslo? Asi všichni víte, co to Eulerovo číslo je, možná kdo se přihlásil tady, kdo ví, co je Eulerovo číslo? Dobře, jak se definuje Eulerovo číslo? Pamatuje někdo? Jak definujete Eulerovo číslo? Ano, dá se to udělat pomocí derivace. Ano, v podstatě jo, to je jedna možnost. A tu možná asi bude nejlepší možnost, jo, asi. Filipe, děkuji. Jak zadefinujeme Eulerovo číslo? Velice jednoduchým způsobem. Eulerovo číslo je
Budeme se dívat na toto. Můžeme si zkusit spočítat diferenciál exponenciální funkce. Obecně, to jsem ještě tam nenapsal, jedna formule, která je docela jakoby důležitá tady, co jsem já vlastně dělal doposud. Já jsem vlastně dělal to, že jsem do té původní funkce dosadil, jsem do toho obsahu toho čtverce, dosadil místo a plus dA. To je vlastně obsah závislý na a plus dA, a pak jsem od toho odečetl původní obsah a zjišťoval jsem, co mi zbylo. A pak jsem to nějak zanedbával, právě tím způsobem, jako co tady ptalo už. Takže tento způsob výpočtu diferenciálu, ten je vlastně takový jakoby nejuniverzálnější. Tímto způsobem potom se vypočte diferenciál obecné funkce. Když tam dosadím a odečtu geometrickým způsobem, to je ten druhý, který tady proklamuji a prosazuji. Ale tento způsob je taky dobrý a my ho teď použijeme na odvození této funkce, diferenciál této funkce. Opět budeme chtít vyjádřit to jako nějaký diferenciál x. Ale ukážeme si. Jak mimochodem, jak vypadá a na x tou? Tak a na x tou je funkce, která prochází bodem 0, 1. Tady je bod 0, 1. Obecná funkce, která má a větší než 1. No, takováhle je rostoucí. Tak to je teda v tom případě to, že já budu teď ten diferenciál nehledat vůči a, ale mohl bych v podstatě, jo? Mohl bych tak jako vůči a, to bych dostal a na x na alfa, což je tamhle to. A to nechci. Já budu hledat takový diferenciál, který je vůči x, to znamená a za fixy konstantní. Ale mohl bych taky udělat jako vůči dvou proměným. Že pak to vyjde jako kombinace dA a dx. Ukážu. Někdy příště. Později. Napíšu si tu formuli, která je tamhle. A teď se dívám tady na tohle. Tadyhle to. Co to je? Já vlastně vím, že obecně umocnin a na b plus c rovná se a na b krát a na c. Tadyhle to můžu použít. To je a na x tou krát a na dx tou. Takže to je a na x tou. A na x tou. A tady bude a na dx minus 1. Teď otázka, co je tohle? Já jsem vlastně řekl původně, že já vždycky budu chtít vyjádřit tu diferenciál nějaké funkce pomocí diferenciálu samotné proměny. To znamená, já to budu chtít vyjádřit jako dx, tak toto podělím xem a podívám se, co toto znamená. Co jsem tady udělal? Já jsem zjistil, že diferenciál celé funkce je stejný jako ta funkce krát nějaké číslo, protože diferenciál obecně je nějaké malé číslo. Tak na tohle se budu dívat teď u geometrického hlediska tady. Ukážu, co to hodí. Taký koncept limit tam zavedeme, ale ukážeme si. Víme tady, že tohle je nějaká funkce a na x tou. Já vlastně počítám, co já to trošku zvětším tady na ten obrázek. Já vlastně počítám, nebo takhle ho nechám, ale budu se na to dívat, a dobře, tak já to nebudu zvětšovat tady. To je vlastně funkce vyhodnocená v nějakém malém čísle dx. Já si ho tady třeba poznačím, když to není moc malé číslo, a dejme tomu nějakém čísle dx, tak to je tato funkce. Odečítám od toho jedničku, to znamená, já jsem vlastně tady taky jedna, takže dostanu něco takového. Tohle to je a na dx tou minus 1, když to dx potom bude malé velmi. A tadyhle mám co? Tohle to je přímo to dx a já dělám podíl mezi tím. To znamená, tady v podstatě dělám co? Já vlastně počítám tangens úhlu, který svírá ta funkce v bodě 0, 1 s osou y. Nebo, pardon, jakoby s osou x, ale co protíná tu osou y. Takže tohle je vlastně nějaký tangens toho úhlu, který vlastně vznikne tak, že tadyhle je nějaký úhel teta s tím, nějaká tečna k té funkci. Je to jasné. A Eulerovo číslo, jak bylo poznamenáno pomocí toho způsobu, který nastínil Filip, je takové, kdy tento úhel je 45 stupňů. Takže tangence 1. Takže já budu chtít, aby a na dx minus 1 lomeno dx bylo 1. Jakým způsobem to číslo zjistím? Tak pokud já vlastně diferenciále můžu nějak generovat nějakou sekvencí, třeba touto. Já když si řeknu, že diferenciál získám tak, že já udělám 1 lomeno n, kde n je nějaké přirozené číslo,
a n budu neustále zvětšovat, tak dostanu menší a menší číslo a dosáhnu hodnoty diferenciálu, nějaké veličiny, nějaké nekonečně malé veličiny. Když to udělám a dosadím sem, tak dostanu právě toto, že a se dá vyjádřit jako 1 plus 1 lomeno, to si udělete sami, to já tady nebudu. Tímto způsobem vyjádřím, tady to dám na to a ty mocniny tam se nějak upraví a dostanu tento výraz. Tak získám to a. A já chci, aby n bylo nekonečně velké, abych dostal tadyhle číslo nekonečně malé, aby to vycházelo, tak dostanu něco, čemu se říká limita, do toho to zvětšuji a dostanu číslo, kterému se říká e. Eulerovo číslo se definuje tímto způsobem, to je druhý způsob, pomocí limity, kdy n jde do nekonečna. To je druhý způsob definice Eulerova čísla. Jeden pomocí toho tangentu, tangens té funkce 1, nebo pomocí tady toho postupu s tou limitou. Obdobně se dá říci, když obecněji e na x tou se dá udělat tak, že já vezmu 1 plus x lomeno n a dám to na n tou. Můžete si udělat sami, to já nebudu ukazovat, jak to funguje, ale ten trik je v tom, že tady se dá to x, tohoto považuji za diferenciál, já můžu zvolit tento, to nikdo mi nepřikázal, jaký ten diferenciál mám zvolit, jakým způsobem dosáhnu toho malého čísla, udělám to takhle a něco dostanu. Mimochodem, když tam dám ix, taky dostanu nějakou malou hodnotu, tak něco dostanu a dostanu e na ip je minus 1. Takový jenom trik. Jednoduché odvození Eulerova stavu, ale to je jedno. Nebudu se tím zabývat dále. Toto je druhý způsob, jak tu funkci zavést. Jako nějakou limitu takhle. Pro nd k nekonečnu. Dobrá, to není zase tak těžké, ale podíváme se dál. Takže co jsme teda se dozvěděli? Že libovolná ta funkce e na x tou musí splňovat takový vztah, že její diferenciál e na x tou, to je obecně pro jakékoliv a. Tady je a na x tou, e na x tou, ale tato hodnota, já řeknu, že to je jednička. Je to takové číslo, proč ne nám to na jedničku, aby se nám to dobře počítalo. Proto ta přirozená volba. Takže diferenciál e na x tou je e na x tou dx. Neboli, když to podělím dxem, tak můžu říct něco, jako derivace e na x tou je opět e na x tou, ale obecně jakékoliv exponenciál je ta exponenciála krát něco. A to něco, já se můžu vybrat tím základem. Takže tady to je, tady to bude e na x tou. To je nějaké derivace, tamhle to potom napíšu. Podívejme se, jak vypadá logaritmus, pak přistoupíme k něčemu zajímavějšímu. A nebo logaritmus si udělejte doma, to je jednoduchý. Tím způsobem, jako arcos tangens jsme dělali, tak se udáte i logaritmus. Udělá se d logaritmus x, určí se, že logaritmus x je y, napíše se to jako dy a vyjde to jednoduše. Velice snadno. Dostaneme tady u logaritmu 1 lomeno x. To je taky doma. To všechno doma. Nebo sami. A na x to ukážeme si rychle, zběžně, ale není to asi tak těžký. Libovolné číslo a já můžu napsat jako e na logaritmus a. Proč? Protože když vezmu logaritmus této rovnice, tak mám, že ln a rovná se ln e na ln a. A platí takové paková poučka, že logaritmus něčeho na něco, tak já to můžu tu mocninu vyjádřit doleva a mám ln a ln e. A ln jsem zvolil jako přirozený logaritmus o báze e, takže tohle je jednička. Takže ln a je ln a, ano, splnil jsem to. A je e na ln a. V tom případě d a na x tou rovná se d e na x ln a. To je jasné. My dále víme, že d e na něco, podle tamhle té poučky z diferenciály, kterou jsem zakryl, je e na toto, d na to něco. Stejným způsobem, jako kdyby to byl pes, e na pes, e na pes, d na pes. Stejným způsobem, není problém. Poučka o diferenciálu konstanty nám zase říká, že můžu vytknout ten logaritmus před logaritmus a, což je konstanta, před ten diferenciál a dostanu tady, tohoto opět identifikuji s a na x tou, dostanu tady a na x tou logaritmu a dx. Najednou mám d a na x tou a vydělím dxem a mám a na x tou ln a x. Tak mám další tabulku splněnou a tak dále. U logaritmu je to stejné, tam to se zkuste taky.
Tak, najednou jsem zopakoval všecko, co je potřeba k tomu, abychom pochopili inverzní operaci, kterou vám teď řeknu, a potom nějaký integrál. Napsal jsem si tady ještě nějaké využití derivace, ale to nevím, jestli přeskočíme nebo nepřeskočíme. Ještě jsem zapomněl jednu takovou důležitou věc. Jak se derivace počítají mechanicky, tak podle těch pravidel, které máme tamhle, já když to jsou nějaké funkce alfa, beta, tak já když to vydělím nějakým dx, tak můžu složit derivace s těmi objekty a mám něco takového. Derivaci jsme začali čárkou nebo obecně tímto způsobem a já mám podle tamhle toho pravidla, že d alfa plus beta s čárkou je alfa s čárkou a potom co to vydělím dx, pokud alfa je závislá na x a beta je závislá na x. Derivace tady podíl diferenciálu. Plus beta s čárkou. Támhle je, vydělím to dx, dokonce to můžu vydělit automaticky přímo a mám c alfa s čárkou rovná se c krát alfa s čárkou, támhle to vydělím se dx, mám to krásně. Pokud by alfa bylo samotné x, tak ano. Pokud dostanu alfa beta, vydělím dx, mám, že to je alfa s čárkou, já to musím obracit pořadí támhle, aby to bylo takhle. Tohle to je pravidlo o součinu. Mimochodem, co když mám ale podíl těch funkcí? Co s tím? Když mám podíl funkcí, jakým způsobem se vypořádám s podílem funkcí? Velice jednoduše. Když mám a lomeno beta, to znamená, já vlastně co dělám? Já chci najít diferenciál a lomeno beta pomocí d alfa d beta, vždycky to takhle nějak vychází. Jakým způsobem to udělám? Je to jednoduché. Do této formule, tohle platí pro libovolné alfa beta. Když do této formule já dosadím, že beta není beta, ale beta lomeno a, to jsem si jenom nějak přeznačil, to můžu kdykoliv chci udělat, tak dostanu přesně tohle. Tady dostanu alfa krát beta lomeno alfa s čárkou, nebo derivace bety přímo, rovná se, alfa je alfa samotná, beta je beta lomeno alfa, plus tady je alfa a tady je z bety udělám beta lomeno alfa. Akorát jsem to udělal blbě, protože já bych radši měl alfa lomeno beta. Tak to udělám jinak trochu. Abych dostal trošku jinou verzi toho, ale je to úplně stejné. No je to úplně stejný. Jo, když si zvolím tadyhle, že alfa je alfa lomeno beta, tak tady dostanu, udělám to tadyhle, za alfu napíšu alfa lomeno beta, tady bude jenom alfa. Tady bude alfa s čárkou, rovná se, z alfy udělám alfa lomeno beta, s čárkou beta, to se nemění, tady bude alfa lomeno beta, a tady bude beta s čárkou, to jsem zanechal. To je nějaká rovnice pro alfa lomeno beta s čárkou. Jo, tady to je, násobím něco, co nevím, co je, to je nějaká zase derivace toho. Když vyjádřím si tuto derivaci, toho podílu, tak dostanu tento přesně tvar. To si můžete udělat sami, to je odčítání, vydělení bety tady a máme toto. Je to alfa s čárkou beta minus alfa beta s čárkou lomeno beta na druhou. Takhle. No, takhle vypadá pravidlo podílu. Jednoduše z toho součinu. Tak to by bylo asi všechno k derivacím. Já si myslím, že tohle to bylo jako vyčerpávající. Máte jako otázku ještě, co se týče diferenciálního pojetí derivací. Myslím si, že takhle jednoduše se dá odvodit úplně všechno, tady co máme, velice rychle a velice snadně a velice levně. Nemáte otázky? Jaké derivace má fyzikálních významů víc, jo? A určitě bych vás odkázal na přednášku derivace a integrály ve fyzice, která je vlastně jakýmsi, tohle je jakýsi úvod jenom. V úvodě nelze moc počítat nějaké integrály ve fyzice. Ano, samozřejmě ano, ukážeme si zápětí jako dost věcí tady, jo? Mám připraveno ještě. Ale problém je ten, že integrály a derivace, které se využívají jako skutečně, jsou mnohem těžší, než ty, které se tady ukazujeme. Tohle je jakási ochutávka, jednoduchá, velice snadná. Proč? No tak to je samozřejmě jasné, protože fyzici, tohle je nějaký základ té fyziky, nebo základ jakoby, toho aparátu matematického. Skutečná fyzika je samozřejmě mnohem těžší. To jsme možná už na střední škole pochopili, nebo si toho všimli, že vždycky fyzikální matematika je o několik let dopředu, než samotná matematika. O hodně jako dopředu. Třeba variační počet alias Fresnelův, nebo Fermatův princip a tak dále. To je hodně těžká matematika, nebo těžká. Různé matematiky takové. No. Tak. Ale odpovím na tu otázku ještě v dalších, jako samozřejmě případech. Neboj se, Filipe.
Tak, kde se dá derivace využít, tak my se podíváme na, jakoby, na tu derivaci zpátky na těch funkcích a ukážeme si, co to znamená a ukážeme si, jakým způsobem se potom dá z toho něco dostat. Tak, pokud máme nějakou funkci f, já si budu představit teď v nějakém funkčním diagramu, nějakou moji funkci, takhle, to je nějaká moje funkce, závisí na x, což je nějaká ta odlehlost, nějaký ten parametr, jakoby té jednoduché variantě reálných číslech zkrátka. Tak co to znamená, já si fixuji nějaké moje x. Tady je hodnota fx. Když já měním x, tak tady je, já to tady třeba takhle jakoby změním trošku. Uvidíte proč, taková sranda jenom moje, dobře. Tak tadyhle někde je, tak je ten blbý docela, ta jedna. Nechám to tak. Tadyhle je x, tadyhle je dx. V tom případě tady ta hodnota je x plus dx. To je pouze jenom nějaká souřadnice, když diferenciál je jednoduchý, snadný. Tady ta hodnota je ta hodnota v x plus dx. A tady to je samozřejmě dx. Tohle to je rozdíl plus dx, což je podle tamtoho vztahu, který je nahoře, toho ds rovná se s alfa plus d alfa, nebo da, nebo co tam je, minus s a. Tak z toho máme, že tohle je df. A když se na to podíváme, tak jako jsem určil už, nebo jako jsme určili už tam ty exponenciály, tak derivace u funkcí má význam tangentu úhlu, který je tady. A opravdu df u dx je dfx, nebo fx plus dx minus fx lomeno dx. Což nám vlastně nehodí nic jiného, než směrnici tohohle toho úhlu, což je tangens toho úhlu. Pro libovolné ty úhly, to je samozřejmě jinak. Pro libovolné x se ten úhel samozřejmě může měnit. Pokud ta funkce může třeba nabývat různý hodnot, jinak než lineárně, je to třeba nějaká parabola, tak u paraboly to vychází tak, že ten úhel tangens, my jsme si spočetli, že tangens je 2x. Tangens toho alfa, nebo tangens toho úhlu pro dané x, je 2x. No, to je přímo ten geometrický význam derivace. S tím souvisí i jedna zajímavá metoda, jak učítat hodně jako těžké rovnice, kterou vám ukážu, a takže můžete tu derivaci využít. Asi možná tušíte někdo, Filip možná jo, Newtonova metoda, možná si ji někdy slyšel, ukážu rychle, nebudu se dále věnovat tomu. Přesně, přesně, to je ono. Aplikace derivace třeba. Nějaká rychlá teda. Mějme nějakou funkci fx, která nabývá, která má nějaký kořen zkrátka. A mě bude zajímat, jakým způsobem ten kořen můžu spočítat. A já třeba, mám třeba takovouhle rovnici, x na třetí plus x x na třetí, takhle, x minus 0,3 nebo 1 polovina x na třetí rovná se 0, třeba. To je nějaká funkce, kterou budu řešit tady, ona samozřejmě má jednoduché řešení tady, tak ještě si můžete třeba zesložit, to je úplně jedno. Ale je nějaká funkce zkrátka, a já třeba to řešení odhadnu a jsem velice blízko něho. Třeba nějaké, a ten odhad bude samozřejmě se zlepšovat stále. To bude nějaký odhad xn a já ho zpřesním, jakým způsobem to můžu zpřesnit ten odhad. To vám právě řeknu. Ta funkční hodnota v tom bodě xn, to je nějaká posloupnost těch xů odhadů, je přímo fxn. Jsem schopen tu funkci vypočítat. Já vím, že tangens toho úhlu mám dán jako derivace toho. To znamená, tadyhle ten úhel teta, má tangens, přesně derivace toho úhlu. To znamená, tadyhle ta hodnota je f, to je jasný, tohle to je fxn, a pokud vím, že tangens úhlu, což je, dejme tomu, že tohle je nějaké delta, tangens úhlu je protilehlá, což je f, lomeno delta, a to je přímo ta derivace v tom bodě, kterou počítám tady, v bodě xn, u té x na to bude to 2x, v nějakém bodě x. A já se vlastně můžu představit, že ten proces, jakým se dostávám k tomu bodu, je takový, že vždycky začínám u nějakého bodu, typnu si ten hodnotu, ale třeba daleko, podívám se sem a jdu potečně do nějakého bodu, který je tady. Jak se do něj dostanu? Jednoduše. Ten bod nový, n plus první bod, je dán jako xn,
minus delta. Takže xn minus, tady to nějak přeházím, a xn minus f lomeno f s čárkou. To je Newtonova metoda v kostce. Velice rychlá metoda, jak něco spočítat. Když tam dosadíme, a tady se odhadneme třeba kořen jedničkou, a dosadíme tam tu derivaci, tak máme spočítáno. Když třeba řešíme rovnici n na x to rovná se x plus 2, kterou má nějaký kořen 1,8 nebo 2,11 nebo něco takového, tak my dosadíme do tvaru f rovná se 0, což je n na x to minus x minus 2. Teď třeba si řekneme, zase vezmeme si nové řešení, je takové, které je staré, minus podle tamtoho vzorce ta funkce minus x lomeno minus 2 a derivace toho je n na x to minus 1. Díky tomu pak dosazujeme jakoby nové hodnoty tím způsobem. Kalkulačka se to dá krásně určit, pokud máte ty novější kalkulačky nějaké, tak se tam dá najít funkce ans. Tady si dosadíte ans minus e na ans minus ans minus 2, e na ans minus 1. Klikáte na rovnítko stále a ono to iteruje, pořád se ty hodnoty zlepšují a zlepšují, až to dosáhne toho kořenu té rovnice. A ta rovnice může být sebesložitější. Tak tím způsobem Newtonova metoda je použita třeba přímo v těch kalkulačkách, pokud máte kalkulačky, které řeší rovnice, tak to je jeden způsob, jak se dá udělat. My tu samozřejmě derivaci můžeme napočítat. Jak jsem tu derivaci spočítal ještě jednou, kdybych to tady možná jako rychle řekl, tak tadyhle funkce e na x to minus x minus 2, její derivace podle tamhletoho pravidla toho součtu, já můžu derivovat zvlášť, nebo je rozdílu, to je jedno. Derivuji e na x tou, což mi hodí e na x tou, derivuji x, což mám jedničku, a dvojka, to je nula. Jo, to je to konstanta, která je někde tamhle. Jo, dc je nula, udělím dx, derivace c je nula. To bylo jasný, to já si myslím, že tohle je jasný. Tohle. Tak, geometrická řada, možná to bude další věc, jak se dostaneme teď na cestě k integrálu, jo? To bude jakoby další podkapitolka. Nebo chcete přestávku? Ne, nebo nechcete přestávku? Já bych asi přestávku dal, no, to byl takový další, než jsem si myslel. Tak se na to vydržíte ještě. Jo, takže má 10 minut, nebo 5 minut, jakkoliv chcete přestávky, zeptám se. Kolik? Kolik byste chtěli minut? 5. 5 stačí, asi to zvládnete. 5 minut. Tak začneme potom ve 20, jo? No to. Tak. Na cestě k integrálu. Jak jsme na začátku už řekli, co je integrál, tak integrál je něco integrace, spojí dohromady. Stejným způsobem se budeme dívat na tento koncept. Jednoho dne na Semleském náměstí u Kašny jsem potkal jednoho mého známého syna mé učitelky, který se zrovna tam nachomítl a já jsem počítal nějaký integrál. A on se zeptal, co pak to tady je, co pak to tady máš? A tak já jsem mu vlastně řekl, co to ten integrál je, a on to pochopil. I když v rámci různých rozmezí. Dejme tomu. Tak co to vlastně, nejjednodušší jakoby koncept, jaký může člověk jakoby ten integrál si představit, je třeba tento. Mám nějaký měsíc, který označím nějakým m. Obecně samozřejmě by to byla nějaká funkce, která zobrazuje geometrický bod, na nějakou hodnotu toho m. No, co já teď udělám? Já si představím, že z toho měsíce, já z toho měsíce kus uříznu. Velice malý kousek toho měsíce. Protože jsme si řekli, jakou to má interpretaci, ten malý kousek, tak ten má interpretaci nějaké dn. To je diferenciál měsíce. Jak jsem vysvětloval tomu chlapci, drobek měsíce. Když já budu chtít sčítat všechny ty drobky, tak co já dostanu? Tak ta základní myšlenka, ta idea toho je, že když sečtu všechny drobky, součet budeme značit tímto symbolem, latinského suma, takhle to Gottfried Leibniz vymyslel. Mimochodem, integrál byl známější historicky dřív než derivace a ta notace, kterou používáme, diferenciální, a ta integrální pochází od jednoho člověka, Gottfried Leibniz, najděte si 70. léta nebo 60. léta 17. století. A tenhle ten integrál, tenhle ten znak integrační, vymyslel zhruba 13 dní potom, co vymyslel derivace. To je zajímavé. Odbočka. Když sečtu všechny drobečky měsíce, co dostanu?
taková jakoby jednoduchá interpretace tohohle z toho, této idei, co bych měl dostat. Samozřejmě někdo určitě namítá, co by to asi mohlo být. Ten chlapec taky odpověděl správně, co to je. Tak. Ano, přesně tak. Je to dostanu ten měsíc. Tohle je jakoby základní rovnice, ze které se jako vychází. Ta interpretace je taková, že integrál jedničky je x. Jo, v rámci toho té reálné osy. Ale samozřejmě ten princip platí ve více dimenzích. Ta funkce m může záviset na více jakoby, parametrech, což odpovídá jakoby, více souřadní, těch parametrů na souřadnicové síti, na nějaké varietě tam a tak dále. Tenhle ten vzorec je nejklíčovější a nejpodstatnější tadyhle v té interpretaci. Z toho vlastně můžu získat co? Jednoduše a velice rychle. Z toho můžu získat to, že když integruji derivaci, to je to vlastně co? Co to je derivace? Tak já vlastně napíšu si, že funkce se rovná integrálu df. To je jasné. Já tu funkci nějak rozkouskuji, nějakým způsobem, a pak sešlu ty drobečky, mám tu původní funkci. Což já můžu napsat jako integrál df lomeno dx df. Mimochodem tohle je číslo v integrálu, ale nebudu zabíhat do teorie míry. Nebo není to ani teorie míry, je to, no to je jedno. Tohleto jsme označili jako f s čárkou. Z tohle toho vznikne nějaká funkce, protože df nám vyplivne něco. No, df nám vždycky vyplivne nějaký svůj násobek vůči dx, ten násobek je derivace, vydělí se to. Takže to je toto. Tady máme jasnou interpretaci toho, co je integrál v tomto pojetí. Integrál nějaké funkce je taková funkce, která je derivace té, co jsem integroval. Ne, obráceně, to je funkce, jejíž derivace je ta, která je tady v tom. Ten integrál má nějaké samozřejmě integrál, tadyhle budu psát, tadyhle jsem napsat asi velké f, ale to je jedno. Ten integrál má, tadyhle to je nějaká funkce od x, tady je dx, má nějaké samozřejmě části. My jsme si říkali, že tohle je sumační znak, integrační znak. Funkce, která je v integrálu, kterou integruji, ta se nazývá integrant. A toto je diferenciál. Diferenciál. Vždycky má tento tvar. Vždy. Ukážeme si nějaké jednoduché příklady toho, jak můžeme integrovat velice rychle, není to asi tak těžké. A ukážeme si nějaké metody. Tomuto integrálu se říká integrál neurčitý. Mimochodem, ukážeme si potom integrál určitý. Tak můžu to zmazat a dát na další tabuli. Můžu zvednout tabuli? Není problém. Tak. Samozřejmě, integrovat můžu cokoliv, kde mám diferenciál. Nemůžu integrovat číslo 5, no to je nesmysl, to nedává žádný smysl, tohle. Nemůžu integrovat něco, tohle to nedává smysl v tomto pojetí, protože 5 není diferenciál ničeho. No 5 není diferenciál ničeho, to nedává smysl. Taková ta kombinace symbolů je zakázaná. Stejně jako integrál x, tak není nic, co neznamená zkrátka. Nějaké příklady a nějaké metody se ukážeme. A potom ještě rozšíříme, ale uvidíme. Uvidíme, jak to tady je. A teď se mi někam něco ztratilo. A tady. Nějaký jednoduchý příklad si ukážeme, asi nějakých metod. A uvidíme dál teda. Například třeba, když budeme integrovat něco jako x dx, tak tohoto integrovat nemůžeme, protože tady to musíme najít jakoby diferenciál něčeho, co nám vyhodí tohle. Tak to je jednoduché. Tak já si představím, co by to mohlo být. Zase integrace je nějaké hádání něčeho. Tak já vlastně si představím toto. Integrál má stejná pravidla jako diferenciál, já tady můžu přidávat konstanty, sčítat, to potom napíšu, když tak zvlášť. No, možná, že to asi napíšu hned, anebo až později, bude lepší. Napíšu tohle. To nic jsem neudělal tady v podstatě, přidal jsem nic, jedničku. Tohle to je jedna polovina d. Jsme to taky víme všichni, 2x dx je dx na druhou. Tamhle ta věc, ne? dA na druhou je 2ADA, takže když to beru jako x, tak to samé. Což je
jedna polovina. Teď vezmu ten měsíc. Integrál D je něco, a dostanu tohle a je to. To je všechno, nic víc nepotřebuju. Klíč je ten, že musím uhádnout správně, jaká funkce je diferenciálem tady do toho. To není jako základní diferenciál, ještě není, ale tady potom už je diferenciál x na druhou. Takhle jsou vlastně uspůsobeny všechny metody, všechny integrační metody. Úplně všechny tím jedním způsobem se dělají. Nějakým uhádnutím nějakého integrálu. Asi si dáme možná těžší příklad, jo, než tenhle. Nebo nějaký, ne zase tak úplně elementární, jo. Třeba, jo, ale který bych dal. No. Třeba tento. Tam se mimochodem dá dělat několika způsoby. Integrál, když mám, a teď si budu představovat třeba logaritmus, logaritmus x lomeno x dx. No a teď jak s tím naložím? Tak co já vím? Já vím, že d od logaritmu d lomeno x se rovná 1 lomeno x dx. Diferenciál logaritmu je 1 lomeno x dx, to vychází z té tabulky. Když derivace logaritmu je 1 lomeno x, v tom případě d něčeho je derivace krát d. Takže to je toto. Takže vidíme, že to, tato věc, 1 lomeno x dx, je d lomeno x. No, tak to jsem si moc nepomohl, se může zdát, ale vlastně pomohl. Je to jasný? Nebo to není jasné, asi jo. Tohle je d lomeno x. Jak jsem to získal odsud. No a teď se podívám o řádek výš a no heuréka, no co je tohle? To je něco d něco, tak to je co? No to je jedna polovina. D toho něčeho na druhou. No jak jsem na to přišel? No jednoduše, jednoduše, protože tady může být cokoliv, tady nemusí být x, dx je dx na druhou, jo, 2x dx je d, je to jasné, možná ten mezikrok tam nebyl asi jasný, ale d něčeho na druhou je dvakrát to něco, krát d toho něcoho. Jo, to je tamhle z toho, jo, tam může být ds rovná se 2a da, d s je a na druhou, tak d kočka na druhou je 2 kočka d kočka. D ln x rovná se 2 ln x d ln x a tak dále. No a tady už to je jednoduché, integrál d něčeho je samotná věc tady, co máme, takže to je jednoduché tady. A máme, že to je, to bylo snadný docela, ani to nestalo za řeč vůbec. Jsou ale i těžší samozřejmě příklady, které můžeme si vymyslet, ale možná vás naučím něco, co usnadní jako práci. Toto je někdy těžké počítat, někdy to uhádnout, ale ukážeme si samozřejmě dál tedy, jako co bude. Ale nejprve, toto je jenom úvodní příklad, jak se to dá počítat pomocí této metody. Jo, já to tak počítám většinou, je to docela rychlý. Jo, tohle by mělo být jako to celé, no. Tak, vlastnosti tohoto integrálu, který tak je zaveden, ty vlastnosti kopírují vlastnosti neurčitého integrálu. Ty vlastnosti kopírují tu tabulku, která je nahoře, tak já jenom opíšu, ale z toho D udělám toto. Akorát místo alfa a beta budu psát teď jiné symboly, protože už to bude něco jiného. Už to bude omega plus třeba phi, kde tyto věci už nejsou čísla ani funkce. Protože to musí být něco, co už má diferenciál, jinak bych to nemohl integrovat, protože jinak bych nenašel něco, co je diferenciál. Tak toto je teda. To je taky jasné, já můžu ten integrál rozseparovat, to je jednoduché. Samozřejmě další tam věc, co je tamhle napsána, že d toho je, ta konstanta může být vytknutá před ten integrál, to znamená, když mám c krát omega, tak je to c integrál omega, no, to je jednoduché. A ten třetí, když já si představím integrál toho, já tam budu psat alfa, beta, klidně za jedno, to zase nějaké věci tam, když si představím, že tamhle té třetí rovnosti dám integrál,
tak ta levá, to D, to se zmizí, tam bude alfa krát beta, rovná se beta D alfa integrace plus integrace alfa D beta. Teď to dám na jednu stranu a získám pravidlo, kterému se říká pravidlo per partes. Ukážu potom. Pravidlo per partes vypadá takhle. Tady už budu psát ty funkce, bude takhle, z abecedy, je alfa beta minus integrál beta, beta d alfa. To je vlastně to samé, ale přepsané. Takhle. Tyhle ty tři pravidla jsou esenciální k tomu, abychom něco spočítali. Samozřejmě můžeme používat i další pravidla, ale všechno ostatní budou vycházet z toho, jakým způsobem jsme zavedli tenhle ten integrál. Ukážu. Tak, tohle je per partes, napsáno, neboli po částech, napsáno ve velice kompaktní formě. Tak, možná asi bych tam udělal odbočku menší, takzvanému integrálu určitému, ale nevím, jestli to je teď nutné, no uvidíme, ukážu potom dál teda. No, tady napsal jsem si tady takový jednoduchý příklad, který si můžeme ukázat a mimochodem, toto pravidlo, když se vydělí tady dxem a vynásobí dxem, tady taky, stejným způsobem, tak tady mám derivaci a přejde to na tohle, na tohleto pravidlo. Že to najednou jsou funkce, ne diferenciály ničeho, alfa, beta s čárkou, dx plus, rovná se, alfa, beta minus integrálu alfa s čárkou beta dx. A samozřejmě já můžu pokračovat dál, kde vlastně, co jsem tady udělal, já jsem přesunul derivaci z toho a sem. Pardon, z derivaci z toho b na alfa, tak jsem to změnil. A na to můžu používat takovou tabulku, kterou já tohle to můžu zapsat tímto způsobem, že to je, a teď budeme používat takovou, možná si to napíšu větší, můžeme si ukázat, jak se počítá integrál tabulkově, tento pomocí per partes integrál. Tadyhle budu derivovat, tadyhle budu integrovat, takhle vypadá ta per partes metoda. A tadyhle si napíšu nejdřív první funkci, to je alfa. Tady si napíšu, to je ta, co se změní v derivaci. Tadyhle je vidět, že ta beta se změní v integrál, protože, jak jsme si říkali, integrál té derivace je původní funkce, to vychází tamhle, to tam není už. Alfa, tady je beta s čárkou. A tadyhle máme co? Tadyhle máme derivaci A, což je tady derivace A. A tady máme integrace B, což je přímo, teda integrace beta, což je beta. Tak je to budu psát vždycky. A budu to psát tak, že vlastně já jsem tady vynásobil alfa beta. A pak jsem tady odečetl, plus jsem udělal tady. A tadyhle odečtu a udělám integrál z tohoto. Proč to dělám takhle? Ten důvod je ten, že já můžu pokračovat tadyhle v tom, a dosazovat nové a nové hodnoty potom, jo? To uvidíme, uvidíme jednoduše. Tak, příklad, nějaký jednoduchý, elementární příklad na to bude jasný teda, jo? A ještě to zkombinuji s něčím, čemu se říká substituce v integrálu, ale to ani nepotřebujete vědět. Substituce to používáme stále. Stále jsme provádili nějaké substituce, jako v arcosinu a tak dále. Tuto metodu nebudeme ani označovat, my ji použijeme rovnou, nebudeme se zabývat, jak se jmenuje, protože bude přirozená nám ji používat. Tak, uděláme se na to. Tak, integrál e na odmocnina z x. No, teď co s tím? Tak, chceme najít d nějaké funkce, abychom to mohli integrál vyhodit a dostanout tu funkci. Najít ten integrál této funkce. Dokud platí, že integrál f z čárku d, i dx je f. Jak to uděláme? Tak jedna možnost je, že tady mám odmocninu, to se mi nelíbí, tak já si řeknu, že x je y na druhou. Tak proč ne, jako, tak proč bych to nemohl udělat? Odmocnina, jo, neboli odmocnina z x je y, takže x je y na druhou, díky tomu já tady můžu napsat i na y, a tady dostanu d z y na druhou. Ta stará známá písnička nám říká, no jo, ale tak tohleto, musíš něco s tím chlapče něco udělat. Tohle je 2y, dy, stejně. D kočka na druhou je 2 kočka D kočka. A díky tomu můžeme napsat, že to je integrál. Dvojku nepotřebuji tady. A budu tady mít E na Y. D... pardon, Y... Y...
A nebo počkat, možná, že jsem možná předčasně něco tady zvolil. Ne, je to dobře. Je to dobře. Jo, ano, dobře to je. Tady si napíšu, že to je dy. Jasné, to je jasné asi. A teď se podívám zase na tohle. Tohleto já můžu napsat jako 2 krát y dE na y. Proč? Protože dE na y je e na y dY. Jo, to je jasný. To vychází z tamhle z té rovnosti, která tam zase není, protože to je na té tabuli pod tím, ale ukázali jsme si to. No a tady to je ono, tady to je vlastně per partes, že já mám něco a diferenciál něčeho, to je to alfa d beta. Teď si představím to, že tady diferenciál zmizí, takže mám 2 y e na y a udělám minus a diferenciál dám sem. Takže mám dvakrát e na y, to zase otočím, ale aby ten diferenciál byl vždycky na té straně, takže ten diferenciál přesunu sem, k tomu y, a najednou mám tohle, no a to už je dE na y, takže to celé je 2 y e na y minus 2 e na y. No a teď vlastně co udělám, já ještě můžu vytknout dvojku a mám a e na y, ne, jo, můžu vytknout dvojku a tady mám y minus 1 a y jsme řekli, co je, to je odmocněna z x, když to převrátím a dostanu tady 2 na e na odmocněna z x a odmocněna z x minus 1. Stejným způsobem, jak bych to chtěl ověřit, že to platí, tak já vezmu diferenciál tohodle. A mělo by mi vyjít, protože diferenciál zase ničí integrál, takže platí tohle, že je nic, a i tohle, že je nic, to zmizí. Tady dám d a dopočítám se, jak by to bylo. V zájmu nějaké takové mechanické naučenosti na to, jak bych to měl udělat, jak bych to měl dělat, já ukážu jenom jednoduše, jak se to bude počítat, d tam toho výrazu. Tak udělám si ověření, jo, ověření. D 2 e na odmocněna z y, odmocněna z x, odmocněna z x minus 1, kolik nám to vyjde. Tak, podle pravidla toho, co máme nahoře, že d alfa beta rovná se d alfa beta, jo, plus alfa d beta, můžeme rozseparovat součin dvou věcí a podíváme se na to pomocí toho pravidla. To pravidlo je úplně stejné a opakuje se neustále. Tak, uděláme toto, tohle nám zbyde. A pak uděláme toto, tadyhle dvojku jsem mohl vyndat před diferenciál, tadyhle mám plus, najednou mám tady odmocněna x minus 1, to už jsem tady měl, takže tady musí být e na, jo, udělám to takhle, odmocněna e na x a tady bude d odmocněna x minus 1. Což vidím, co je, protože d e z něčeho, co bylo zase na té tabuli, která tam není, ale já si možná ukážu tady. Já ji mám tady a opět dE z něčeho je E z toho krát D z toho. A já jsem neřekl, co je to něco. To může být klidně toto. To je úplně jedno. To odmocněno tam klidně může být. Takže já tohoto jenom dokončím a bude to rychle tady. Takže to musí být A, D, E na odmocněna z X, pardon, to D už tam není, krát D odmocněna z X, jo, to je to obecně nějaká věc, E na něco, odmocněna z X minus 1 plus, a tady musí být co? Dvakrát E na odmocněna z X krát, teďko tady mám D odmocněna z X, a protože d1 je 0, jo, tam můžu rozdělat a konstanta dá 0, tak ten výsledek je takovýhle. A když se na to podívám lépe, tak si všimnu, že tady jsou dva členy stejné. A nevím, jestli jsem to udělal dobře, teda jako. Asi jo. Nebo tam je něco? Něco špatně? Ne, není. Ne, je to asi dobře. Jo, je to dobře. Tak, tadyhle mám d odmocněna z x, to já tady můžu dát, anebo nedám to, já to spočítám rovnou. Protože my víme, že d odmocněna z x, opět podle tabule, která tady mimochodem je, to je tamhle někde,
tamhle. D od mocí nas x je 1 lomeno 2 od mocí nas x dx. To je tamhle. A tohle to je od mocí nas x tady dx. A tady je to taky to samé. 1 lomeno 2 od mocí nas x dx. Ty dvojky tady zruším, dvojky zruším. A mám tady co? Tady budu mít odmocnina je tady. E na odmocnina z x. Vytknu si dx z toho. Mám tady odmocnina z x minus 1 odmocnina z x. A tady mám 1 lomeno ta odmocnina z x. Plus e na odmocnina z x krát 1 lomeno odmocnina z x. Dx jsem vytknul s obou dvou. Když se na to podívám, tak tenhle ten člen se zruší s tímhle členem. A dostanu tady e na odmocnina z x krát dx, což je vlastně to, co jsem chtěl. Já jsem ukázal vlastně, že ukázal jsem triviální věc, že d toho je toto. A tohle se tady zruší. Jasné. Myslím si, že to není tak těžké otázky nějaké k tomuto, pak pokračuju dál. Nejsou. Tak. Možná poprosím nějakého mazače tady. Bych tam někdo smazat něco. Asi tak, co bude asi dobré smazat, tak tohle asi nebudu potřebovat. Takové mezičase se zeptám, jestli třeba je vám jasné, o co se zatím tadyhle, co jsme zatím probrali, nebo jestli máte nějaké otázky, nebo jestli chcete něco těžšího ještě, nebo jestli to je pro vás triviální a tak dále. Triviální nebo naopak obtížné? Tak akorát. To je jasné vše úplně, jo? Všechno jasné. Byli byste schopni teda dokončit nějaké věci doma, jo? Asi doufám. Tak, děkuji moc krát a nyní přistoupíme k něčemu, čemu se říká určitý integrál. Tak, ukážeme si, co to znamená, ukážeme si jeho význam geometrický, který nám potom může pomoci dále. Určitý integrál je ten, který se vyskytuje ve fyzikálních problémech asi nejčastěji. Všechno lze vyjádřit pomocí určitého integrálu, do určitého integrálu. No, tak už všechno úplně ne, ale spousta věcí. Diferenciální rovnice třeba jdou řešit. Určitý integrál. Zase to budeme dělat netradičně, protože tradiční způsob je na internetu několik nesčetněkrát. Nebo není tak často, jo, ale tak určitý integrál. Ukážeme si třeba, jakým způsobem nad tím budeme nazírat. Co to znamená, jaké má značky, nebo co tam budeme vidět. A ukážeme si jeho jednoduchou interpretaci. Představte si nějakou osu x, která je popsána parametrem y. To je nějaký spojitý parametr, který listuje všechny body na té ose. Já vím, že když já mám tady třeba nějaké číslo a, které je menší než číslo b, tak délka tohohle intervalu, je b, ta délka od a do b, budu značit tímto způsobem třeba, je dána jako b minus a. To mě nepřekvapí asi. Zároveň, ale já se na to můžu dívat tak, že já, protože já mám tady nějaký problém, který listuji tím a tím spojitým parametrem. To je důležité. Vždycky máme nějaké takzvané statické proměnné, které jsou fixní, a dynamické proměnné, které nám listují body mezi tím intervalem. Tak já se na tu délku můžu podívat taky tak, že já si vezmu nějaké x, k němu přísluší nějaká elementární délka dx. Co to znamená? To znamená vlastně, jo, mimochodem, ještě jsem zapomněl říct, že tohleto budeme značit jako x a a minus ab. Že já do toho xu dosadím b, jo, dosadím tam b a odečtu od toho dosazené a. No b minus a, to je x b a. A já se na to můžu dívat taky tak, že já si vlastně rozdělím tu délku na nějaké segmenty, protože to číslované je xem, a ty segmenty sečtu, ale sečtu je jak?
jak je sečtu? Já je sečtu od A do B, tak tohle to je vlastně určitý integrál. Možná to vypadá, že jsem neřekl nic, anebo jsem řekl úplnou blbost, ale není to úplná blbost, tak se zdá. Tohle to je vlastně x rovná se B, x rovná se A, ale to x se tam většinou nepíše. Takhle budeme počítat určitý integrál. On má nějaké meze, které, kdyby tam ty meze nebyly, tak já tady jenom to zmizí integrál s dčkem, bude tady samotné x. A mám integrál dx je x, ale najednou, když já budu chtít něco vyčíslovat, když budu chtít něco počítat, tak já udělám právě tuto operaci. Ukážu, jak to vypadá třeba, jo, mimochodem, jak by to vypadalo u nějakého konkrétního příkladu. Tak nejjednodušší příklad, který se počítá jednoduše, je třeba tento. Když mám integrál df, to je nějaká funkce, tadyhle. Tak já budu, dejme tomu, chtít, že to f je od nějaké hodnoty fa, fa se nabývá v bodě x rovná se a, a fb se nabývá v bodě x rovná se b. Tak podle tohoto pravidla, který je tady, to musí být f od fa do fb. No, jenom jsem změnil b za fb, fa za tohle. Všechny symboly jsou úplně nahraditelné, naprosto všechny. Úplně všechny, to x, to a, to b. Což je teda hodnota f v bodě b minus hodnota f v bodě a. No a co je tohle? Tohle to já vlastně dx tady přidám a mám najednou toto. Mám toto. Pozor, tady jsem to trošku ukvapil. Tady je derivace f x dx se rovná f b, což je vlastně hodnota funkce v bodě b, minus hodnota funkce v bodě a. Jenomže já jsem vlastně změnil, vůči jakému diferenciálu počítám ty meze, protože tady to odpovídá, že f rovná se fb a hodnota v té funkce, jo, třeba když ta funkce roste třeba nějak takhle, tady ta funkce je taková, tady je maková, nabývá x hodnoty tady, tadyhle hodnoty a tady, hodnoty b tady, tady v tomto bodě. Tak jak to vlastně tadyhle si provedu tady? Tady to budu dělat tak, že já tady budu jakoby formálně měnit tadyhle to x rovná se a x rovná se b. Jo, že vlastně si řeknu, v kterém bude x, jo, že vlastně s f udám x, aby to bylo vlastně stejné jako tamhle. Když x nahradím f, tak já se ptám, tady udělám f, já se ptám, kdy je f rovno tomu b. Pro nějakou jinou hodnotu parametru x, a to x musím samozřejmě změnit. Tady to x je jednoduché a triviální. Ale to je taková zajímavá poučka, která se říká fundamentální věta integrálního, nevím, kalkulu, něco takového. A Newtonova nějaká, nevím, nějaký Newton tam bude. Tak, ukážeme si nějakou interpretaci této poučky, jak to vypadá, když budeme mít nějaký příklad tohoto integrálu. Co jsme vlastně spočetli? Podívám se tamhle na to, co tamhle mám, jo, co tadyhle mám. A podívám se, co jsem tady dostal. Představme si, že tato ta funkce f s čárkou tady leží v tom integrálu. Co já dělám? Já pro libovolné x ji násobím nějakým diferenciálem x. Když tady je ten diferenciál, tady je ta funkce f s čárkou, tak tohle je přesně to, co mi vyjde. Je to nějaký obsah obdélníku fx s čárkou x krát dx. A co já dělám? Já vlastně to sčítám od a do b. Jo, vlastně tohle to sčítám od a do b. To znamená, že místo toho, abych sčítal délky, tak je sčítám tak, že já je pronásobím danými výškami na té cestě potom xu, tak takhle vlastně se pohybuju v těch mezích. A co já dostanu? Ne délku tady toho, ale obsah pod touto funkcí. To je vlastně druhá interpretace toho integrálu. A vychází to tak, že obsah pod funkcí f s čárkou, to je taková netriviální věta docela, ale je tady vidět, obsah pod funkcí f s čárkou je přímo f. Neboli, když já chci získat obsah pod danou funkcí, tak mě stačí najít hodnotu té funkce, jejíž derivace je tady v tom integrandu, a odečíst ty koncové body. Příklad asi, ne? Tak jak moc umíte goniometrické rovnice, ty přechody, nebo nějaké ty goniometrické funkce, relace goniometriky, umíte, neumíte, ní potřeba nevadí. Třeba počítáme si něco, co je taková bomba, ne? Tak obsah kruhu, co je taková bomba. Taková aplikace je jednoduchá, už trošku pseudofyzikální, ne? Obsah kruhu, nebo objem koule, ten bude lepší. Objem koule, to bude sranda docela. Ne, objem koule je mnohem těžší jako spočítat, jo.
Ale proč začínat něčím jednodušším, tedy, jo? Stejně ten čas běží. Objem koule. No. Objem koule. Objem koule se dá spočítat několika způsoby a ten jednodušší asi takhle. Já si představím, že mám... Vlastně, zase, ten problém spočívá v tom, že já za prvé, co já musím udělat? Za prvé, vždycky jakýkoliv problém je takovýhle. Já musím ten problém popsat nějakými dynamickými proměnými, dynamické plus statické proměnné. Statické proměnné nám říkají velikost našeho systému, třeba tady to je to AB, nebo kde jsme, a dynamické nám listují všechny body, které potkám na cestě tím prostorem, například. Za druhé, najdeme si nějaký diferenciální vztah, buď derivací, nebo tou diferenciací, anebo nějakým jiným způsobem, že nahlédneme, zkrátka máme oči mága, jo, a potom provedeme integraci. Jenom vše. Tak. A, prostřední tabule. Tak. Jak se na to podíváme, tak objem koule, jak se udělá, no tak jednoduše. Uděláme se na to a zjistíme, jak to vyjde a co nám vyjde. Několik způsobů, jak to můžeme dělat. Koule. Co je koule? To je množina bodů v prostoru, která je od daného bodu menší než nějaký poloměr R. Tady je nějaký poloměr R, tadyhle je, jo. Tadyhle už vidět, jaká R nějaká statická proměna, která popisuje nějaký můj systém, který je koule. Geometrický systém je to koule. Co statické proměny? Jaké proměny mi budou popisovat vnitřek té koule? To už bude mnohem těžší, na to se podíváme. Ale nejprve to asi budu počítat na ten objem koule jednoduchou metodou, která se jmenuje metoda řezu třeba. Jo? To je jednoduchá metoda, která závisí právě na tom vzorci, který je tamhle nahoře, který tady není. Já jsem ho smazal, nebo smazali mi ho. Ale je jasný. Když chci objem koule, tak co já udělám nejprve? Těžký problém já nahradím lehčím problémem, no jako typicky lehčím, ale řeknu, že objem koule získám tak, že sečtu nějaké malé objemy. No proč ne? Toho si můžu napsat a nic se nemění. Ten integrál tadyhle se zruší a ta intuice je jasná. Rozdrobím tu kouli na menší objemy a spočítám to. Podívám se teď dál, jo. Na jaké objemy bych tu kouli měl rozdělat v tom případě? Nabízí se spousta možností. Buď to rozdělám tak, že to budou nějaké disky, no, nějaké malé ty válce, disky, nebo nějaké výřezy konu, nějaké takové ty kůžele z té koule, nebo jak chci, jo, já to můžu udělat různými způsoby, nebo nějaké šely, to znamená nějaké slupky, a pak je budu sčítat dohromady. Já budu dělat tu metodu řezu. Ta je docela nejjednodušší asi. Metoda řezu, nařežu si tu kouli na nějaké dílčí elementy a ty elementy musím nějak listovat. Jo, já nemůžu prostě říct, že který element je který, a protože ty elementy nám jdou v této ose, tak já budu používat dynamickou proměnou x, která běží od minus r do r. To je proměna, která je lineární a běží mi od záporného bodu minus r do r té koule. To je nějaká přímka, která prochází tou koulí. Tady bude nějaký střed. Zvolil jsem integrační meze pro x, budu se snažit to x potom vyjádřit dál, ale uvidíme potom. Najednou se teď podívám na diferenciální vztah. Tak vlastně, co chci já udělat? Diferenciální vztah mi vlastně vztahuje dv vůči dx. No, podívám se na to, to je jednoduché. Podíváme se na nějaký typický jednoduchý řez té koule. Dejme tomu, že jsme takhle kus té koule, jo? Tadyhle je, dejme tomu, nějaké x, tadyhle je dx, jo? Tohle je dx. Otázka zní teda, když tadyhle jsme x, tadyhle x, ta hodnota, tadyhle ta hodnota je r, tak podle Pythagorovy věty musí být teda ta výška toho odmocněna r na druhou minus x na druhou. Když se na to podívám, co já počítám, tak tenhle ten malý objem, to dv, které závisí na x, to vlastně nikde bych nemohl to počítat. Dv musí záviset na x. To je důležité si uvědomit. To je ten diferenciální vztah, kde bych to nemohl počítat. Jak to spočítám? No tak já si podívám teď, jak ten objem, spočítám si tady, co to je ten objem. Co to je? No je to nějaký válec, ne? To je vlastně řez s tou koulí, který má šířku dx a poloměr toho, nebo výšku toho válce dx a výška toho válce je odmocněná r na druhou, nebo poloměr toho válce je r na druhou minus x na druhou. To je jasné. V tom případě ale my známe vzorec pro objem válce. To je pi r na druhou h.
kde R má význam tohoto a H má význam tohoto. To znamená, že tady si jenom napíšu integrál a dV je tadyhle co, to je pi, R na druhou je tohle na druhou, R na druhou minus x na druhou, takhle, a pak tady je co, pak tady je H, což je přímo dx. A tadyhle by nám ještě zbývalo, odkud já integruji, tak já integruji od minus R do R. Tak, teď už to je strašně snadný, protože bez ověřování, jo, já to nemusím dělat, napíšu tohle. To si můžete sami zkusit doma, nebo nevím. Jo, takhle. To je taky jasný. Z tohohle toho, já jsem asi s tím postupem našel, čeho to je diferenciál. Podívám se na to. Já chci, aby tohle bylo diferenciál něčeho, abych to potom mohl integrovat, abych vzal ten integrál toho celého. Podívám se na to. Diferenciál r na druhou x, tak to je co? To je dx, to d přijde sem, a r na druhou je proměnná statická, která se nemění. Důležité, není dynamická. Není to žádný parametr, žádná souřadnice. Proto to dám sem, mám tady r na druhou dx, to je tenhle ten člen. Pak je tady dx na třetí lomeno třema. To jsem sice nezdůraznil, co to je, dx na třetí lomeno třema, respektive dx na třetí, ale dá se to jednoduše nahlédnout. Dx na třetí je změna v objemu krychle, třeba například. A když změním objem krychle tak, že já změním všechny jeho strany o nějaké dx, tak já se to třeba tady fixuju tady, změní se to o nějaké dx, tak se to změní takhle, tady se to změní, já to dám asi větší. Nějaká krychle, která má nějaké x, x a x. Změní se nám tady o nějaké dx, tady se nám změní o dx, no, stejným konstruktem. Tady to je taky o dx, zhruba. A samozřejmě, když se změní, když to budu fixovat, tady, tak tady se nám to taky změní o dx nějakým způsobem. Tak, já nyní zanedbám takhle, co jsem dostal, ta krychle se mi zvětšila o tři nějaké jakoby skoro čtverce, ale nějaké mini obdélníky, které mají plochu x na druhou a šířku dx. To znamená, že musí platit, že dx na třetí rovná se třikrát co? Třikrát x na druhou krát dx, to je objem daného toho jednoho. Takže to je jasné. Mám odsud, anebo to udělám, že to je dx na druhou x, použiju d alfa beta rovná se d alfa beta krát alfa d beta. Mám tohle a díky tomu získám, že d z toho, jo, tady ještě, ne, nechybí tam nic, d z x na třetí lomeno třema je dx na třetí to celé lomeno třema, vytknu třetinu a mám tady 3x na druhou, dx lomeno třema a mám tady to, co jsem chtěl. To je ono, to je jasný, nebudu se k tomu vracet, je to jasný. To d zmizí, podle tamhle toho, co jsem tady řekl, jo, že integrál d je pryč, je fuč, takže to je vlastně pi krát r na druhou, tady udělám závorku, x minus x na třetí lomeno třema, no a co já udělám teď, já tam dosadím minus r a r, řekl jsem, jak se to má dělat, jak se to dělá, no, že se dosadí přímo do té funkční závislosti. No, dosadí se, za x se dosadí r, a za pak se tam dá minus r, takže dostanu tady pi, dám tam r, mám r na druhou, krát r, minus r na třetí, lomeno třema, minus, teď tam dám minus r, ne, r na druhou, minus r, minus, dá plus, jo, a minus r na třetí, do celé na třetí, ale to vyjde stejně, doleno třema, no a teď si to spočítejte, protože jsem línej, je to 4 třetiny pi r na třetí, jo, to vyjde, jak jinak by to vyšlo. A máme objem koule. Jednoduchý. Mimochodem, jak získat povrch koule docela rychle, taková bomba, krásná, jo. Já si můžu představit povrch koule tak, že to je diferenciál objemu. Jednoduše. Protože co je koule? Já si představím teď, že to R je najednou, není fixní, ale že to je něco, co se může měnit. Že mám kouli, to je koule, tady je R, najednou je ta R dynamická, tak co já mám? Já mám tohle. Já když to R zvětším o dr, jo, dejme tomu, že objem koule je něco, a když to R zvětším o dr, tak tady vznikne něco, nějaká slupka, ne? Která má nějaký povrch, jo?
já si můžu představit jako třeba nějak, objem nějaké vody, tak objem tohohle z toho, když mám objem té koule, tak to D objemu koule, no což je 4 třetiny, pi r na třetí, se musí rovnat čemu? Musí se to rovnat tomu dr krát povrchu koule při tom r, což je povrch koule při tom r krát dr. To je jasný proč, jo? Změna objemu je objem tadyhle toho a to je, když si to představím, tak to je nějaká membrána, která je nějak široká. Já si můžu představit, že třeba když ji rozřezám různě a položím si na koberec, tak je to její povrch krát výška té membrány. Takže to je SR, povrch krát DR, výška té membrány. No a tohle to vím kolik je, ne? Protože 4 třetiny mám, pi mám, DR na třetí, DR z něčeho, tadyhle R není konstanta, protože já najednou jsem z ní udělal dynamickou proměnou, to je vždycky důležitý v hlavě, co je co, DR na třetí není nula, tady v tom případě. Tak dr na třetí je r na druhou d, třikrát r na druhou dr. To vychází z tohohle, z toho. Když tady dám za xr, mám dr na třetí rovná se 3r na druhou dr. No a díky tomu mám sr, no a tohle se nějak zruší a tohle se zruší a mám, že to sr je 4pi r na druhou. Hotovo, jednoduchý. Tohle si myslím, že je docela pěkný příklad, nevím, jestli souhlasíte taky. Tak, máte nějaký dotaz, abych pokračoval dál, nebo jak to vidíte, chcete se něco zeptat? Nebo co byste chtěli spočítat rádi a nespočítali nikdy, abych vám to ještě ukázal, jestli to jde spočítat tím způsobem. Máte něco, co byste rádi viděli? Pokud ne, budu pokračovat dál. A možná taky asi poprosím někoho, ale nevím, jestli to bude jako hodně smazat, jo, ale asi jo, to je hodně potřebovat. Tak počkej. Davide, jestli můžu tadyhle ten... Tu první, jo? Tu první, myslíš, jo? Ta první asi bude taková, že... No, asi jo. Ale bez... Počkej, tak jak chcete smazat? Tu horní, jako, nebo kterou? Kterou? Kterou jako první? Jo. Já si myslím, že jo. Je tam ten part, s tomu se vrátím ještě, ale u určitému integrálu. Ukážeme si nějakou aplikaci na výpočtu určitého integrálu a ještě to ještě můžeme prohloubit. Tady leží v tom integrálu. Co já dělám? Já pro libovolné x ji násobím nějakým diferenciálem x. Když tady je ten diferenciál, tady je ta funkce f s čárkou, tak tohle je přesně to, co mi vyjde. Je to nějaký obsah obdélníku fx s čárkou x krát dx. A co já dělám? Já vlastně to sčítám od a do b. No vlastně tohle to sčítám od a do b. To znamená, že místo toho, abych sčítal délky, tak je sčítám tak, že já je pronásobím danými výškami na té cestě potom xu, tak takhle vlastně se pohybuju v těch mezích. A co já dostanu? Ne délku tady toho, ale obsah pod touto funkcí. To je vlastně druhá interpretace toho integrálu a vychází to tak, že obsah pod funkcí f s čárkou, to je taková netriviální věta docela, ale je tady vidět, obsah pod funkcí f s čárkou je přímo f, neboli když já chci získat obsah pod danou funkcí, tak mě stačí najít hodnotu té funkce, jejíž derivace je tady v tom integrandu a odečíst ty koncové body. Příklad asi, ne? Tak, jak moc umíte goniometrické přechody, nebo nějaké ty goniometrické funkce, relace goniometriky, umíte, neumíte? Není potřeba, nevadí. Třeba počítáme si něco, co je taková bomba, ne? Tak obsah kruhu, co je taková bomba. Taková aplikace je jednoduchá, už trošku pseudofyzikální, ne? Obsah kruhu, nebo objem koule, ten bude lepší. Objem koule, to bude sranda docela. Ne, objem koule je mnohem těžší jako spočítat, jo. Ale proč začínat něčím jednodušším, tedy, jo. Stejně ten čas běží. Objem koule, jo. Objem koule.
Objem koule se dá spočítat několika způsoby a ten nejjednodušší je asi takhle. Já si představím, že mám... Vlastně, zase, ten problém spočívá v tom, že já za prvé, co já musím udělat? Za prvé, vždycky, jakýkoliv problém je takovýhle. Já musím ten problém popsat nějakými dynamickými proměnými, dynamické plus statické proměnné. Statické proměnné nám říkají velikost našeho systému, třeba tady to je to AB, nebo kde jsme, a dynamické nám listují všechny body, které potkám na cestě tím prostorem, například. Za druhé, najdeme si nějaký diferenciální vztah. Vztah buď derivací, nebo tou diferenciací, anebo nějakým jiným způsobem, že nahlédneme, zkrátka máme oči mága, jo, a potom provedeme integraci. Jenomže. Tak. A, prostřední tabule. Tak, jak se na to podíváme, tak objem koule, jak se udělá, no tak jednoduše. Podíváme se na to a zjistíme, jak to vyjde a co nám vyjde. Je několik způsobů, jak to můžeme dělat. Koule. Co je koule? To je množina bodů v prostoru, která je od daného bodu menší než nějaký poloměr R. Tady je nějaký poloměr R, tadyhle je, jo. Tadyhle už vidět, jaká R je nějaká statická proměna, která popisuje nějaký můj systém, který je koule. Geometrický systém je to koule. Co statické proměny? Jaké proměny mi budou popisovat vnitřek té koule? To už bude mnohem těžší, na to se podíváme, ale nejprve to asi budu počítat na ten objem koule jednoduchou metodou, která se jmenuje metoda řezu třeba, jo. To je jednoduchá metoda, která závisí právě na tom vzorci, který je tamhle nahoře, který tady není. Já jsem ho smazal, nebo smazal jim jeho. Ale je jasný. Když chci objem koule, tak co já udělám nejprve? Těžký problém já nahradím lehčím problémem. No, jako typicky lehčím, ale řeknu, že objem koule získám tak, že sečtu nějaké malé objemy. No proč ne? Tohle si můžu napsat a nic se nemění. Ten integrál tadyhle se zruší a ta intuice je jasná. Rozdrobím tu kouli na menší objemy a spočítám to. Udělám se teď dál. Jo. Na jaké objemy bych tu kouli měl rozdělat v tom případě? Navízí se spousta možností. Buď to rozdělám tak, že to budou nějaké disky, no, nějaké malé ty válce, disky, nebo nějaké výřezy konu, nějaké takové ty kůžele z té koule, nebo jak chci, no, já to můžu udělat různými způsoby, nebo nějaké šely, to znamená nějaké slupky, a pak je budu sčítat dohromady. Já budu dělat tu metodu řezu. Ta je docela nejjednodušší asi. Metoda řezu, nařežu si tu kouli na nějaké dílčí elementy a ty elementy musím nějak listovat. Já nemůžu prostě říct, že který element je který a protože ty elementy nám jdou v této ose, tak já budu používat dynamickou proměnou, proměnou x, která běží od minus r do r. To je proměna, která je lineární a běží mi od záporného bodu minus r do r té koule. To je nějaká přímka, která prochází tou koulí. Tady bude nějaký střed. Zvolil jsem integrační meze pro x, budu snažit to x potom vyjádřit dál, ale uvidíme potom. Najednou se teď podívám na diferenciální vztah, tak vlastně co chci já udělat? Diferenciální vztah mi vlastně vztahuje dv vůči dx. To, podíváme se na to, to je jednoduché. Podíváme se na nějaký typický jednoduchý řez té koule. Ten, dejme tomu, že jsme takhle kus té koule, jo? Tadyhle je dejme tomu nějaké x, tadyhle je dx. Jo? Toto je dx. Otázka zní teda, když tadyhle jsme x, tadyhle x, tadyhle ta hodnota je r, tak podle Pythagorovy věty musí být teda ta výška toho odmocněna r na druhou minus x na druhou. Když se na to podívám, co já počítám, tak tenhle ten malý objem, to dv, které závisí na x, to vlastně nikde bych nemohl to počítat. Dv musí záviset na x. To je důležité si uvědomit. To je ten diferenciální vztah. Já bych to nemohl počítat. Jak to spočítám? No tak já si podívám teď, jak ten objem spočítám si tadyhle, co to je ten objem, co to je. No je to nějaký válec, ne? Když na to je vlastně řez s tou koulí, který má šířku dx a poloměr toho, nebo výšku toho válce dx a výška toho válce je odmocněná r na druhou, nebo poloměr toho válce je r na druhou minus x na druhou. To je jasné. V tom případě ale my známe vzorec pro objem válce. To je pi r na druhou h, kde r má význam tohoto a h má význam tohoto. To znamená, že tady si jenom napíšu integrál a dv je tadyhle co? To je pi,
R na druhou je tohle na druhou, R na druhou minus x na druhou, takhle. A pak tady je co? A pak tady je h, což je přímo dx. A tadyhle by nám ještě zbývalo, odkud já integruji, tak já integruji od minus r do r. Tak, teď už to je strašně snadný, protože bez ověřování, jo, to nemusím dělat, napíšu tohle. To si můžete sami zkusit doma, nebo nevím. Jo, takhle. Tohle je taky jasný. Z tohohle toho, já jsem asi s tím postupem našel, čeho to je diferenciál. Podívám se na to. Já chci, aby tohle bylo diferenciál něčeho, abych to potom mohl integrovat, abych vzal ten integrál toho celého. Podívám se na to. Diferenciál r na druhou x, tak to je co? To je dx, to d přijde sem, a r na druhou je proměnná statická, která se nemění. Důležité, není dynamická, není to žádný parametr, žádná souřadnice. Proto to dám sem, mám tady r na druhou dx, to je ten člen. Pak je tady dx na třetí lomeno třema. To jsem sice nezdůraznil, co to je, dx na třetí lomeno třema, respektive dx na třetí, ale dá se to jednoduše nahlédnout. Dx na třetí je změna v objemu krychle, třeba například. A když změním objem krychle tak, že já změním všechny jeho strany o nějaké dx, tak já se třeba tady fixuju tady, změní se to o nějaké dx, tak se to změní takhle, tady se to změní, já to dám asi větší. Nějaká krychle, která má nějaké x, x a x. Změní se nám tady o nějaké dx, tady se nám změní o dx. A stejným konstruktem. Tady to je taky o dx. Zhruba. A samozřejmě, když se změní, když to budu fixovat, budu to fixovat tady, tak tady se nám to taky změní o dx. Nějakým způsobem. Tak, já nyní zanedbám takhle, co jsem dostal, ta krychle se mi zvětšila o tři nějaké skoro čtverce, ale nějaké mini obdélníky, které mají plochu x na druhou a šířku dx. To znamená, že musí platit, že dx na třetí rovná se třikrát co? Třikrát x na druhou krát dx, to je objem daného toho jednoho. Takže to je jasné. Mám odsud, anebo to udělám, že to je dx na druhou x, použiju d alfa beta rovná se d alfa beta krát alfa d beta. Mám tohle a díky tomu získám, že d z toho, jo, tady ještě, ne, nechybí tam nic, d z x na třetí lomeno třema je dx na třetí to celé lomeno třema, vytknu třetinu a mám tady 3x na druhou, dx lomeno třema a mám tady to, co jsem chtěl. Ne, ono, to je jasný. Nebudu se k tomu vracet, je to jasný. To d zmizí, podle tamhle toho, co jsem tady řekl, jo, že integrál d je pryč, je fuč, takže to je vlastně pi krát r na druhou, tady udělám závorku, x minus x na třetí lomeno třema, no a co já udělám teď, já tam dosadím minus r a r, řekl jsem, jak se to má dělat, jak se to dělá, no, že se dosadí přímo do té funkční závislosti. No, dosadí se za x, se dosadí r, a za pak se tam dá minus r, takže dostanu tady pi, dám tam r, mám r na druhou, krát r, minus r na třetí, lomeno třema, minus, teď tam dám minus r, ne, r na druhou, minus r, minus, dá plus, jo, a minus r na třetí, no celé na třetí, ale to vyjde stejně, doleno třema, no a teď si to spočítejte, protože jsem línej, je to 4/3 pi r na třetí, jo, to vyjde, jak jinak by to vyšlo. A máme objem koule. Jednoduchý. Mimochodem, jak získat povrch koule docela rychle? Taková bomba, krásná, jo? Já si můžu představit povrch koule tak, že to je diferenciál objemu. Jednoduše. Protože co je koule? Já si představím teď, že to R je najednou, není fixní, ale že to je něco, co se může měnit. Že mám kouli, to je koule, tady je R, najednou je ta R dynamická, tak co já mám? Já mám tohle. Já když to R zvětším o dr, jo, dejme tomu, že objem koule je něco, a když to R zvětším o dr, tak tady vznikne něco, nějaká slupka, ne? Která má nějaký povrch, jo? Já si můžu představit jako třeba objem nějaké vody, tak objem tohohle z toho, když mám objem té koule, tak to d objemu koule, no, což je 4/3 pi r na třetí,
se musí rovnat čemu? Musí se to rovnat tomu dr krát povrchu koule při tom r, což je povrch koule při tom r krát dr. To je jasný proč, jo? Změna objemu je objem tadyhle toho a to je, když si to představím, tak to je nějaká membrána, která je nějak široká. A já si můžu představit, že třeba když ji rozřezám různě a položím si na koberec, tak je to její povrch krát výška té membrány. Takže to je SR, povrch krát DR, výška té membrány. No a tohle to vím kolik je, ne? Protože 4/3 mám, pi mám, DR na třetí, DR z něčeho, tadyhle R není konstanta, protože já najednou jsem z ní udělal dynamickou proměnou, to je vždycky důležitý do hlavy, co je co, DR na třetí není nula tady v tom případě. Tak dr na třetí je r na druhou d, 3x r na druhou dr. To vychází z tohohle, z toho. Když tady dám za xr, mám dr na třetí rovná se 3r na druhou dr. No a díky tomu mám sr. No a tohle to se nějak zruší a tohle se zruší a mám, že to sr je 4pi r na druhou. Hotovo, jednoduchý. Tohle si myslím, že je docela pěkný příklad, nevím, jestli souhlasíte taky. Tak, máte nějaký dotaz, abych pokračoval dál, nebo jak to vidíte, chcete se něco zeptat? Nebo co byste chtěli spočítat rádi a nespočítali nikdy, abych vám to ukázal, jestli to jde spočítat tím způsobem. Nemáte něco, co byste rádi viděli? Pokud ne, budu pokračovat dál. A možná taky asi poprosím, jako, ale nevím, jestli to bude jako hodně smazat, jo, ale asi jo, to je hodně potřeba. Tak počkej. Davide, jestli můžu tadyhle ten... Tu první, jo? Tu první, myslíš, jo? Ta první asi bude taková, že... No, asi jo. Ale bez... Počkej, tak jak chcete smazat? Tu horní, jako, nebo kterou? Kterou? Kterou jako první? Jo. Já si myslím, že jo. Je tam ten part, k tomu se vrátím ještě, ale u určitému integrálu. Ukážeme si nějakou aplikaci na výpočtu určitého integrálu a ještě to ještě můžeme prohloubit. Ale obsah je různý. Si ukážeme, jak se to dělá. Nebo jakým způsobem napíšeme integrál a můžeme pak něco vyřešit třeba. Ukážu. On. Pořád. Mělo by to fungovat snad. Nebo jde? Mám udělat nějakou zkoušku? Jo. Tak. Aplikace určitého integrálu. Určitý integrál je schopen pojmout spoustu a širokou škálu jevů, které potkáme nejenom v přírodě, ale geometrii. Například jsme odvodili vzorec pro objem koule. Ani nemoc těžce, bylo to docela jednoduché, stačí jenom pár principů a máme odvozeno. Aplikace určitého integrálu, to je velmi široká jako základna toho. A my si třeba ukážeme jenom pár, a nebudeme asi všechny, když jako dalo by se toho spoustu namluvit a spoustu napočítat, ale ukážeme si třeba tento příklad. Mějme například nějakou křivku, která bude, asi nejzákladnější příklad, který ukážu asi je tento. Za prvé, já to napíšu třeba sem, za prvé, no, kde to pak musím, no, to je jedno. Za prvé to je obsah plochy pod nějakou křivkou. Obsah plochy pod křivkou se dá velice jednoduše napočítat, když si uvědomím, co chci počítat. Mám nějakou křivku, mám tady nějaké, dejme tomu, meze A a B, a já chci obsah pod touto křivkou, dejme tomu. Jo? Tak co se, jak se to dělá, tak to je velice snadný. To
to byste jako dali dohromady, ne? Tak obsah si zase stejným způsobem, obsah, který označím tady S, čím si ho popíšu, tak nejlépe si je ho popsat touto dynamickou proměnou, která běží od A do B. Ne přímo obsahem, který se načítá takhle skrz, tak nějaká funkce, ale napíšu ho nejdřív takhle. Obecně je to suma nějakých elementů plochy. Ty elementy plochy já můžu definovat různě. Já je můžu definovat třeba jako obdelníky. Uvidíme, dá se napsat taky jiný integrál pro obsah plochy pod křivkou. Ten element plochy ds, který je definován takto pro libovolné x, je dán jako fx, to je ta funkce v bodě x, fx krát dx, to je jasné, to je nějaký obdelník. To znamená, že ten výsledek je s rovná se fx dx, a protože to je určitý, jsou nějaké meze, tak ta plocha S od A do B se rovná A do B tímto způsobem. Takhle se počítá obsah plochy. Trochu jsem to zaonačil, protože jsem neřekl nic. Já jsem vlastně neřekl, jak se počítá obsah plochy, ale zároveň řekl. Když si tam dáte konkrétní funkci a naleznete diferenciál té funkce, tak spočítáte obsah té plochy. Příklad. Jednoduchý příklad, nebude asi tak moc těžký. Budu chtít spočítat třeba obsah plochy pod touto křivkou. Tadyhle třeba nějaký příklad. Obsah plochy pod touto křivkou. Fx bude 1 lomeno 1 plus x na druhou. A je velice snadná. Je velice snadné, to je jednoduchý strašně počítat. Fx, podíváme se na to, co to je. To je co? To je funkce, která v nule se chová jako 1 lomeno 1, takže v nule vypadá tak, že to je v nule, ona je jedničková. A v nekonečnu, když je x velké, tak zároveň 1 lomeno velké číslo, to jde do nuly. Tady na druhou, takže ta funkce je symetrická. Ať se x zvětšuje nebo zmenšuje, tak ta funkce jde do nuly a vypadá nějakým takovýmto způsobem. To je velice jednoduchý příklad. Podíváme se na to. Jak spočítáme obsah pod touto křivkou, tak použijeme tento vzorec. Tak obsah pod touto křivkou, tady ten obsah S, se spočítá, nebudu psát už ten mezikrok, že to je integrál součtu těch jednotlivých elementů, ale teoreticky bych měl, ale nenapíšu ho. Je to od minus nekonečna, protože vlastně chci obsah od minus nekonečna do nekonečna. Do nekonečna. A čeho? Dx lomeno 1 plus x na druhou. Můžu to napsat takhle, to je jedno. V každém místě x je ta výška 1 lomeno x, 1 lomeno 1 plus x na druhou, a já beru dx, no to malé dx krát tohle, což je nějaký součin dvou věcí tady. Je to diferenciální věc, protože má diferenciál, tam můžu to integrovat, není tam jenom tohle, to bych neuměl nic. Tak, podívám se do té tabulky, která je tamhle, proto i tam tu tabulku mám, a vidím, že 1 lomeno 1 plus x na druhou je derivace nějaké funkce. Řekněte mi, jaké? Arcus tangens. V tom případě diferenciál tady bude arcus tangens. Arc tan x. Tak. Mám tady dvě možnosti, co budu dělat teď. Buď to napíšu už rovnou, že to je arc tan, protože integrál se změní, arc tan a d s integrálem se zruší a z takového křivého s-ka bude najednou rovná čára a bude tam minus nekonečno, nekonečno, a ten význam je jasný, dosadím odečtu ty hodnoty. Kolik je arcus tangens nekonečno? Co to je? Ví někdo, kde je arcus tangens nekonečno? Kolik to vychází asi? Pokud to nevíte, nevadí. Nevadí, vůbec to nevadí. My si můžeme pomoct, když nevíme tohle, my můžeme udělat odbočku. Ta odbočka tkví v tomhle. Tohle to znamená, že x rovná se nekonečno. Tohle znamená, že x rovná se minus nekonečno. Já tady napíšu tohle. Řeknu, že arcus tangens x je y. Jo, no, to nic nemění na tom vůbec. Nemění. A tady jsem to mohl udělat taky. Taky jsem mohl napsat, že x rovná se tangens y v podstatě. Jo, no, to je stejné jako napsat arcus tangens x je y. Mohl jsem to udělat tady, pak pokračovat nějakým způsobem, ale udělal jsem to až tady. Je to úplně jedno. Dostanu tady d od y a teď se podíváme na tohle. Když, jak vypadá funkce tangens? Tady je nějaká, takhle vypadá funkce tangens, to asi možná znáte. Tadyhle je pi půl, tadyhle je minus pi půl. Když x rovná se nekonečno, kolik se musí rovnat y? Když, tady to je y, pozor, tohle je y, tady to je x, tady v tom případě obráceně. Já mám tangens y.
Když x rovná se nekonečno, tak kolik je y? Pi půl. Když to je minus nekonečno, tak je to minus pi půl. A mám tady y od pi půl minus pi půl. Ani jsem nemusel psát, ta interpretace je ta interpretace, kterou máme tam, a to je nějaká délka nějakého úseku. Úsek je vlastně dy od minus pi do pi půl, což je pi. Lepí. A mám pi. No. A jednoduše. Jasné? Jsi jasný. V praxi a v aplikacích se ale nejčastěji využívá jako jiného integrálu trošku. Trošku jiného integrálu. Ten integrál je e na minus x na druhou. Takže vám ukážu něco, co není úplně lehký, ale zároveň to ani není moc těžký. No, uvidíte zkrátka, jo. Uvidíte a třeba to nepochopíte, jo. Ale myslím si, že tohle je výsledek, který třeba jsem jednou našel na jednom fóru. Dejme tomu, takový fór to byl, ale uvidíme. Já budu mít najednou jinou funkci. Já se budu zabývat jinou funkcí a budu se snažit spočítat obsah pod touto křivkou. Ta funkce, která mě bude zajímat, jo, dejme tomu, že to je jiná funkce, je e na minus x na druhou třeba, jo? To je takováhle jiná funkce. E na minus x na druhou, jo, když si to nakreslím zase zpátky, zase nemám, kde je houba? Někde tady. E na minus x na druhou vypadá tak, jak to může vypadat, jenom hlavně si řekněte, jak to asi bude vypadat. Když mám funkci e na minus x na druhou, tak co to je? Tak to není tak těžké si představit v hlavě, kolik by to asi mohlo být, ne? A funkce je totiž, když je x 0, tak je to jednička. A 0 to je 1. Ta jednička. Možná to větší nakreslím. Tady je jednička. Když x se zvětšuje, tak mám e na minus 50. E na minus 50 je 1 lomeno e na 50. To je hodně malé číslo. To je e je 2,71, 8,281, 8,45, 9,45 a tak dále. Takže to je malé. Takže čím dál jsem od té osy, y, tak tím více se to takhle jako zmenšuje. To je jasné. A já budu chtít počítat obsah pod touto křivkou. Použiju tady jiný postup, protože my to můžeme počítat různým způsobem. Ten postup, který ukážu, je ten, že já tu křivku nebudu sekat tímto způsobem, ale já ji budu sekat tímto způsobem. Nikdo mi neřekl, že to nemůžu dělat. Vůbec nikdo. Akorát musím si pamatovat, že když tady je x, tady je y, že ten obsah, tady je jednička, tady je nula, že ten obsah musím vyjádřit jako dvojnásobek toho pravého. Tak píšu a budu trochu rychlejší. Takže se neděste úplně toho, ale budu psát. Tady. S rovná se, nebo dejme tomu, že už rovnou budu psát, že ten integrál celkový, jo, odsud až sem, bude třeba i, se rovná dvojnásobku plochy pod křivkou nějakých elementů plochy. Jo. Ty elementy plochy já si můžu vyjádřit ne vůči x, ale tady je budu vyjádřovat podle y. To je úplně jedno, je to nějaká geometrická konstrukce. Tenhle ten obsah tohoto malého obdelníčku se dá spočítat jako, dejme tomu, nějaké y, a délka x. Takže to znamená, že to je diferenciál y krát x. Jo, takhle. Takže to je x dy, a y se mění od 0 do 1. Y je od 0 do 1. To není vůbec problém. Jenomže já můžu být potom ještě chytřejší, uvidíte, jakým způsobem se s tím vypořádám. Já to udělám asi ještě jinak, jo? Já to udělám jinak trošku, možná. Teď to bude sranda docela. Já si myslím, že to, znáte geometrickou řadu asi všichni, že ano? Doufám, že ji znáte. Geometrickou řadu. Neznáte? Geometrickou řadu asi znáte všichni. To je nějaká řada, no, ani nepotřebujete znát, jo, ale to je úplně jedno. No, já to bez tak ukážu, ale tak bude to rychle jenom, jo. Já to nebudu dělat takhle, protože tak by se ničemu nedostal. Ale já to budu dělat jiným způsobem, který je ekvivalentní tomu, který tady je. No, dělá se to tak, že já si zvolím nějaký parametr Q.
Není to tak těžký, ale opravdu člověk musí si tím nějak projít. Já si zvolím nějaký parametr Q a Q je menší než 1. Jo, je to nějaký parametr, který je od 0 do 1, nějaké číslo. Já si ho tady napíšu na tu osu. Dejme tomu, že tady je Q. Jo, tady je Q. V tom případě tady musí být, dejme tomu, kde je Q na druhou? Q na druhou je Q krát Q. Když Q je třeba 90%, tak to musí být menší než Q. To je taky jasný asi, ne? Tady musí být Q na druhou. Tady musí být Q na třetí. Tady je Q na čtvrtou a tak dále. A když třeba Q je na polovina, tak je to půlka, půlka z půlky a tak dál. Jo? Q na čtvrtou, tady je Q na pátou. Obecně Q na entou je někde. Vždycky to vypadá tak, že někde je Q na n, někde je Q na entou a někde pod ním je Q na n plus první. Že to je Q na entou krát Q. Když to Q se bude blížit jedničce, tak ty body budou stále blíže a blíže u sebe, protože ty body budou blíže u sebe. To je asi jasné, ne? Když budu za 50%, tak se to takhle liší, půl, půl, půl. A když třeba 99%, tak to jde tak, cvak, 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 po malých částech. A já teď vlastně napíšu tohleto, jo? Je to jednoduchý vztah, který vlastně nám říká, je to takzvaná Riemannova definice integrálu. Riemannova definice určitého integrálu je taková, se kterou se setkáte, a ta vlastně počítá s tím, že neberu diferenciály už rovnou, ale že si ten obsah rozdělím na nějaké obdélníky, a potom dělám, jakoby až potom, tu diferenciaci, neboli zmenšuji ty obdélníky potom na nulu a tím najdu přesný obsah a sečtu je. Takže já tady budu hledat součet, já vlastně ten obsah najdu, ten integrál, ten obsah pod tou křivkou, i když to není integrál v podstatě, ale napíšu to jako i, je roven dvojnásobku, protože to je dvojnásobek levé plochy a pravé plochy, součet jednotlivých čtverců. Jo, ty čtverce jsou, nebo obdélníků, pardon, obdélníků a ty obdélníky mají hodnotu takovou, že to je, tadyhle jsou ty obdelníky, tadyhle je mám. Tato délka toho obdelníku je Q na entou minus Q na n plus prvou a teď to musím vynásobit tímhle s tím xem. X je závislé na Q, teď ale pozor na to, protože co já jsem tady dostal? Já vím, že e na minus x na druhou je y, když to zlogaritmuju, dám tam mínusko a odmocním, dostanu, že x rovná se odmocnina minus logaritmu y. To je normálně v pohodě, protože logaritmu čísla, které je od 0 do 1, je kladné, pardon, záporné, a tohle je potom kladné celé, takže to můžu odmocnit. A napíšu to tam, to znamená, že v dané hodnotě y, já třeba budu to brát pro tuto horní hodnotu, pro to qn, já tam musím mít odmocninu minus logaritmu q tímto způsobem, na entou. Pardon, tady mi ještě něco schází. Nebo neschází. Není to dobře? Je to dobře. Akorát to je nějak jinak, než bych chtěl. Ne, je to dobře. Je to dobře. Dobře. To mínus totiž já můžu dát do toho integrálu. Mám tam 1/Q, ale to je taky na entou, sakra. To je taky na entou. Já nevím, jestli jsem to měl dát z druhé strany. Ne, to je takhle správně. Já teď nevím, jestli teď nejsem si jistý tímhle s tím, no, ale... Tady by to mělo vycházet jinak, tohleto, ten koeficient, a nevím, proč to tak je. No, když si to napíšu tím integrálem, jenom zvlášť, jo, teď, promiňte, jsem to trošku takhle zaonačil, ale když to udělám, a udělám si tady, že to je tato funkce, minus ln y, tak, no, to je možná ono. Tak tady dostanu přímo y. Tady bude 0,1. Když to dám tam ty nekonečná, změním to tady, x rovná se tohle. A tady bude ale d odmocnina minus ln y. dy. Ne, to tam nebude. Jo, tady jsem zvolil x je tohle, tohle se nám takhle zruší všecko. Odmocnina na druhou, minus, minus se zruší, y tam bude. A když spočítám tohle, tak je to integrál 1, 0.
tady bude y lomeno dvakrát odmocněna minus logaritmu y, stejným způsobem jako d odmocněný je tohle, dvakrát odmocněna krát d toho minusu, minus logaritmu y, což je potom, když to vezmu tady ten d, akorát je obráceně toto, když nekonečno je e na minus nekonečno, když y je tohle, toto je y, tak když x je nekonečno, tak to je 0, tady má být 0 a tady má být jednička, že to je takhle. Ale konvence je taková, když já něco změním, tak se ten rozdíl obrátí a díky tomu mám vlastně, že tady to minus zmizí z tohoto minusu, takže já to tady minus zruším a tohoto dá 1 lomeno, takže mám tady 0, 1 a tady budu mít d logaritmu y, to je dy lomeno y a tohle se zruší s tímto, takže mám dy, že to je takhle, jo, takhle to má být, to odmocněné je dole. Tohle je jiná funkce, ale ten integrál jsem převedl, nebo tento od nuly do nekonečna, to je ten pravý, to znamená ten původní integrál, já to tady zmažu ještě naposledy, se dá spočítat pomocí jiné funkce, pomocí integrálu téhle funkce. Nic jsem vlastně s tím neudělal, jenom jsem zvolil substituci, která nám udělá to, že nám změní nám tady ten e na minus x na druhou na tento integrál. Co jsem udělal? Je to jasné teda, nebo ještě se k tomu mám vyjádřit ty substituci víc? Ne, myslím, že to je jasný. Je tam ten integrál. V tom případě ten celý integrál musí být dvojnásobek. Dvojnásobek tamhle toho, ta dvojka se zruší a mám, že to je od 0 do 1, ten integrál. No a tady mám potom dy lomeno odmocněna z minus len y. A tenhle integrál bych třeba spočítat nějakým způsobem. To spočítám velice jednoduše, tím, že to rozdělám tamhle tím způsobem, akorát ten způsob je takový, že pomocí toho Q. Představím si tu funkci nějakým způsobem, dejme tomu, že vypadá takhle, je to úplně jedno, jak vypadá, a rozdělím si nějakým způsobem na nějaké ty obdélníky a ty obdélníky potom budu zmenšovat. Ta metoda je ta, že si zvolím nějaké Q na entou, tadyhle je Q na n plus prvou, tadyhle je jednička, no to jednička je tadyhle v tom y té ose. To s se dá spočítat jako ta funkce, teď nová funkce g, gy, a dosadím to tak, že tenhle ten integrál, tenhle té funkce, té nové funkce, já jsem to převedl, ty integrály na jiný integrál, se dá spočítat jako obsah pod touto křivkou. Ale podívejme na to, co máme. My máme tohle, odmocněna na minus logaritmu y, což je rovná se suma, stejný postup, tyhle těch malých obsahů. To je jakoby ekvivalent toho, že integrál ds je to samé, ale pak to Q nějak musím nějak prohazovat, Q je potom sebe blížit jedné. Suma těch obsahů je dána jako suma Q na n tou minus Q na n plus prvou, to je takhle, což je vlastně rozdíl těch dvou, to je šířka toho obdelníku, a výška je ta funkce Q na n tou, což je tady správně, teď to je dobře, odmocněna minus logaritmu y, a to je to, co jsem tady měl na začátku, už tohle to vlastně to chci, ale tady nedám y, y je tady v tom případě to q na entou. Tadyhle je y je q na entou a takhle. Tady už to je jasný, teď už to vychází dobře. Což je nějaká suma, tadyhle budu třeba brát od jedné do nekonečna, ale to je jedno. A tady dostanu potom 1 lomeno odmocněna minus logaritmu q. Jo, to jsem tady dostal. N-ko přijde před tu odmocninu a vznikne z ní N-ko, takže mám tady suma, N je od 1 do nekonečna, Q na N-tou minus Q na N plus prvou, vytknu Q na N-tou a dostanu tady Q na N-tou, 1 minus Q, a tady dostanu odmocnina z N. Odmocnina z N. A teď já, co tady mám, je tato krásná suma. Mimochodem, tohle se dá ještě nějakým způsobem upravit. Vlastně, teď co s tím já musím udělat? Tato suma neplatí pro libovolné hodnoty Q. Proč? Protože já chci, abych měl správný obsah. To znamená, to Q se potom musí blížit, tato strana tohohle obdělníku, k této. To znamená, Q musí jít k jedničce a díky tomu ty hodnoty se potom zcuknou zase zpátky, ten princip je jasný. Tohoto si vytknu z toho, to nemůžu vytknout ze sumy, to je jednoduché. Ln Q. Já jsem ukazoval, jak vypadá ln Q. Já jenom nastíním, to nebudu dělat tady, to vám řeknou třeba ještě někdo. Ln X, když X se blíží zhruba jedné, má chování jako přímka, jo? Takže to je stejné jako X minus jedna, ale to je takhle. To je taková jenom poučka a já ji použiju. Najdete ji kdekoliv, to je nějaké asymptotické chování, když logaritmu
Q dám jedničku, tak je to 1 minus 1, což je 0, logaritmu, to je taky 0, to vychází takhle, jednoduše, není to zase tak moc těžké. To znamená, tato hodnota se chová jako 1 minus Q a tohle to teda potom se chová zhruba, ono to je teda stejné, jo, ale napiš to tam jako odmocnina 1 minus Q krát suma n jde do 1, do nekonečna, Q na n tou a tady je odmocnina s n. Tohle to je nějaká suma, kterou Bůh jí spočítat a vyčíslit. Jo? Nějaká suma, ale pozor, já potřebuju jakousi limitu, kde do Q, kde do 1. A to je problém trošku, to je velký problém z toho důvodu, že co já tady mám, jo? Já tady mám najednou 1 minus 1, což je 0, a tady mám suma 1 lomeno odmocnina s n. A to si můžete na do kalkulačky třeba sečíst 1 lomeno odmocnina s n a třeba 60 členů a zjistíte, že ty členy rostou sice pomaleji, zpomalují se, ale tato řada takzvaně diverguje, to znamená, tato řada je nekonečná. Mám tady něco jako 0 krát nekonečno, což si budete učit potom, že to je nějaká limita, ale takhle s tímhletím způsobem nejsem schopen udělat to, abych dostal nějakou kloudnou hodnotu. Já udělám nějaký trik, jo, protože vlastně já se tady můžu třeba zapomenout 20 členů, já mohu sčítat o 20, to je úplně jedno, protože to nekonečno je schované až dál, jo, protože tady násobím nulou nějaké členy, jo, to je tady, když to kvěli k jedničce, tak to nekonečno je schované tadyhle v tom, až pro velké hodnoty n, jak se to zvětšuje, ty řady, ty členy sčítají se a tak dále. Tady je nulakrát něco. Tady je jedno, od kterého členu začínám. To znamená, mě zajímá jenom, jakým způsobem se tato chová tato odmocnina s n. A já, protože mám k dispozici jeden integrál, tak já budu něco používat a potom si to ukážeme a potom to rychle vyjde. Já, ta metoda, která se používá, zatím se nedá nic jako nic úplně těžkého, jo? Je tato. Já si napíšu integrál od minus nekonečna do nekonečna dx 1 lomeno, ne, 1 plus x na druhou lomeno n na n tou. A zjistíme, čemu se tento integrál rovná pro velká n. Protože já chci zjistit pro velká n hodnotu chování těch členů v té řadě. Když se podíváte na vzorec, který tam byl předtím a který tam vlastně nikdy není, tak my jsme si říkali, že pro velká n se tato věc chová jako e na x na druhou. E na x na druhou. Protože to je e na x tou, a tady je x na druhou. To znamená, že toto pro velká n se chová jako integrál z e na x na druhou vyjmenovateli, takže minus x na druhou dx od minus nekonečna do nekonečna. Takže to je náš integrál, který chceme spočítat. To víme. Když n je velké, tak se to chová tímto způsobem. Jenomže my jsme chytří a můžeme si tohleto spočítat. Podívejte na to. Já si představím tady, že tento integrál si můžu napsat jako minus nekonečno do nekonečna dx, já si tam můžu vložit odmocninu s n, to si tam můžu hodit, jak chci, to je moje volba, a tady dám d a tady dám x lomeno odmocnina s n. To se tady vyruší, to je úplně jedno. A tady bude co? Tady bude... No, co tam bude? 1 plus... No. Jo, už bude konec, no. Tak to asi dokončíme, už bude konec. A to je... To není na doma. Když se vybil telefon, tak to tady nikde není, jo? Takže to je průser. Trošku průšvih. No. No to je hrozný okno teďko, no to je trapné trochu, ale jak jsem to dělal? No. Jo, ano, nikam jsem se nestratil, už jsem zase zpátky.
Tenhle ten integrál je odmocněna z n, a to je poslední, co uděláme asi. Odmocněna z n krát d x lomeno odmocněna z n, 1 plus x lomeno odmocněna z n, což je to, tady tohle je y, já si to označím jako y, tenhle ten tvar, a dostanu, že odmocněna z n se pro velká n chová tímto způsobem, že to je odmocněna d y, a tady bude 1 plus y, y na druhou, a tady bude na n tou, jo? A zjistím, že toto se chová zhruba jako můj integrál, pro velká n se to chová jako můj integrál, to znamená, že to je integrál i. Teď mě nezbývá nic jiného, než dosadit do tyhle ty řady, kterou mám tady, to znamená, že tato řada, já ji můžu napsat jako odmocněna 1 minus q krát suma, a teďkon tady mám suma od nějakého čísla, je mi jedno, které to číslo je. Já můžu začínat třeba od jedničky formálně, ale to je jedno, protože tady to nulou to zabiju, ty koneční členy mě nezajímají. Dám tady odmocněna z n a já vím, že 1 lomeno odmocněna z n se chová jako 1 lomeno ten integrál, jo, takže já ho mám znova, takže integrál, který mám tamhle, se chová jako 1 lomeno integrál, což můžu dát na druhou a zjistím, že integrál na druhou se chová, jako spočítám jako q, položím rovno 1, později, ale uvidíme kdy, krát tohleto a tady je suma 1 lomeno n, to už jsme započítali, takže tadyhle je něco jako 1 lomeno n se chová takhle, takže tadyhle je q na n tou, krát integrál minus nekonečno do nekonečna dy lomeno 1 plus q, 1 plus y na druhou na n tou. Tohleto, já tady zvednu tabuli trošku výš, tady ten výraz je velice známý a velice snadný, velice jednoduchý, protože co jsem teď dostal, není nic jiného, než něco jako geometrická řada, kterou možná znáte. Platí nám, nevím, jestli kdo to zná, tak se přihlásí, jo, geometrická řada. Já vím, že řada q na n tou se dá napsat jako 1 lomeno 1 minus q. To znáte? Kdo to zná? Výtečně. To znamená, když si to tady uvědomím, jak to tady mám, jo, tak tady mám 1 lomeno 1 plus y na druhou krát q na n tou. Takže to se chová jak? To se chová jako tady odmocnina, tady ten integrál dám sem, tady to sečtu a mám tady jedničku lomeno 1 minus q na 1 plus x na druhou. No, takhle to je. A protože je úplně jedno, ze kterého q začínám, protože já pak položím q rovno 1, tak já můžu začínat od jedničky. A od jedničky to vypadá jak? Když začínám od n rovno 1, tak jediné, co tady změní, je to, že mi tady přibude q. Protože proč? Protože já tadyhle zapomenu jeden člen a vyrušu tady jedničku od toho a vyjde mi to. To znamená, že já tady mám najednou ne 1 minus q lomeno 1 plus x na druhou, ale mám tady q lomeno 1 plus x na druhou. To je jakoby ten koeficient, který stojí tady. To je tadyhle ten koeficient. Což se rovná, teď to bude už jednoduché, už to bude rychle, což se rovná, tady tohle, odmocnina 1 minus i na druhou se rovná 1 minus q, jo, a tady bude integrál od minus nekonečna do nekonečna q lomeno 1 plus x na druhou jde sem, tady q zbyde, takže 1 plus x na druhou minus q tímto způsobem. A jak se vypořádám s tímto? Tak s tímto se dá vypořádat strašně jednoduše, protože tady mám něco jako x a to se dá vypořádat s tím tak. Já potřebuji na tím místo na tabuli, jo, ale tak někde se ho najdu třeba. Posunu to takhle a najdu si ho třeba tamhle nahoře. To bude všechno už, protože už máme končit. Tak, co máme? Máme, že integrál na druhou se rovná odmocnina 1 minus q krát integrál minus nekonečno do nekonečna q, a teď tam dám 1 minus q plus x na druhou dx. Tak co já udělám tady, já zase můžu vytvořit jakousi substituci. Tady je x rovná se nekonečno, x rovná se minus nekonečno. Moje substituce bude vypadat takhle. X bude y, nebo krát odmocnina 1 minus q. Proč to dělám, uvidíte zápětí. Když
x je nekonečno, y musí být taky nekonečno, protože to je kladné. To je menší než jednička, když kvé je menší než jednička. To znamená, že ty meze jsou stejné, takže když x je nekonečno, kolik je y? Y musí být taky nekonečno. Stejně tady. Jenomže tady dostanu co? Tady dostanu 1 minus q, z x bude v zápětí plus 1 minus q, krát y na druhou, no to tam dosadím, a tady dosadím stejně za x, to je úplně stejným způsobem. Y krát odmocněna 1 minus q. A jak vidíte, tohle se dá zrušit, to, když se vytkne, to se zruší s tímhle, to se zruší s tímhle, a dostanu tohle. Q krát dy, který vznikne tady odsaď, jo, tady dy je tady, 1 plus y na druhou, což je, vy jste první příklad, q krát pi. No a když q je 1, tak ten integrál je přesný, protože já zmenšuju ty intervaly a díky tomu mám, že i na druhou je pi. No a v tom případě ta plocha pod Gaussovým, nebo Gaussův integrál, ta integrál z e na minus x na druhou je odmocněna z pi. To je něco, co byste si mohli pamatovat. A to je všechno dneska. Myslím si, že ještě zmíním, když ty knihy, které jsou tamhle, tak já jsem čerpal nejvíce ještě z jedné knihy, kterou vám ještě, když mi napíšete, tak vám ještě nějaké pošlu o diferenciálním kalkulu. Jsou tam oscilační kružnice a tak různě. A tamhle nahoře já to trošku snížím dolů. Tamhle. Publikace 1 zhrnuje zhruba nějaké elementární metody do úvod do nějakého si kalkulu. Kalkulus to je teorie derivace a integrálu. Roger Penrose doporučuju. Jeho kniha Cesta do skutečnosti, Road to Reality, to nejde moc přeložit, je kniha, ve které začíná od platonských ideí a končí až po teorii pole nějakou šílenou docela, takže to doporučuji a prohrabuje se tou matematikou. To je hodně jako taková zajímavá tím, že spojuje úplně všechno vědění snad dohromady v té době. S. Mauch, to je novodobý autor, má úvod do metod matematické analýzy, to je těžší publikace, dostáváme se až k pozdějším metodám, já odkážu na budoucí můj přednášku, budoucí přednášce. Do 14, máte teď 14 dní čas, určitě doporučuji si nějaké integrály spočítat a najít si nějaké různé metody, ukázal jsem, jakým způsobem to budeme třeba dělat tady. A v dalších přednáškách si ukážeme, jakým způsobem můžeme využívat třeba nejenom v jedné dimenzi, to byla jedna dimenze teda, ale zobecníme do více dimenzí, co jsem sliboval na začátku, ale nestihlo se to. Ukážeme si další určité integrály, ukážeme si, jakým způsobem se potom určitý integrál dá využít například pro určení momentu setrvačnosti, pro určení těžiště nějakého tělesa, pro určení práce. Ukážeme si, jak se ze silového pole dá něco vypočítat. Ukážeme si třeba takovou krásnou úlohu, vám ukážu. Když máme například nějakou hmotu, nějakém objemu, nějaké hustotě, tak jaký musí zaujmout tvar, aby vás přitahovala největší silou. Třeba planeta Země nějak přitahuje nějakou silou a teď nějakým způsobem najdu tu funkci, která popisuje lepší tvar, takže mi ta síla přitáhne víc, za předpokladu, že ten objem je stejný. To vyjde nalezené variační úlohy. Variační úlohy jsou nejsou tak těžké, jak vypadají teda, jo. Diferenciální rovnice se naučíme počítat, nebo odkazuju vás na přednášky diferenciální rovnice ve fyzice. Doporučuji určitě si projděte a ukážeme si. Tak myslím, že tohle je dneska asi všechno a kdyby náhodou určitě vám dám ještě svůj kontakt na sebe a to. Můj kontakt asi taky bych měl napsat někde, že jo? Tak asi tady. E-mailová adresa, na kterou mě můžete kontaktovat. Je na seznamu vám e-mail, tak mě když tak napište a já budu rád. Pro dnešek to je, myslím, že všechno. Myslím, že jsme přetáhli o... Vlastně přetáhli jsme tak o půl hodiny vůči, nebo možná, no nevím, jak byl přesně ten stanovený čas, ale o 3/4 hodiny. Pak to je už docela dost dlouho, ale myslím si, že ta látka je natolik základní a fundamentální, že byste ji měli znát. Ukážeme si příště, tohle jsou nějaké hry, jo? Já si myslím, že i vy jste v současné době schopní takhle si hrát s těmi integrály a dokázat různé věci. Dávám vám třeba jako domácí úkol, jakým způsobem bychom spočetli tuto tu řadu. Rozmyslete si to a... Nebo ona je docela těžká, jo? Ale najdete ji pod pojmem bazilejský problém. Dá se určit. Jo, vlastně beru čtvercová čísla, 1, 4, 9, 16 a blablabla, bla, bla, převrátím, já sečtu to, jak to vychází. Taková
pěkná úloha. Mimochodem používá se tohleto. Tohleto byla ta suma dost. Fourierovy řady, kvantová mechanika, nějaký rozvoj potenciálu a tak dále a tak dále. Aproximativní metody energie a tak dále. Myslím si, že tak tohleto je asi všechno uvedeno. Tak. Máte nějaké dotazy ještě? Máte nějaký dotaz nakonec? Někdo? Taky děkuju.